Takže dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu Máte slovo s paní Jilkovou. A tentokrát je to téma, který se týká samozřejmě jednoho konfliktu, o kterém všichni víte, a to jsou 2 roky války na Ukrajině. Je to zase velice seriózní téma, který bychom takhle chtěli vzít, a já k tomu jenom doplním pár věcí. Za prvý, nejsou to přesně 2 roky od války na Ukrajině, to výročí je, myslím si, za zhruba 3 týdny. A za druhý, právě tady kluci, kteří jsou tady se mnou dneska, tak zpracovávají pro mě takzvaný projekt Ukrajina, kdybychom se chtěli zhruba za ty 3 týdny podívat jako detailně na to, jak probíhá ta válka na Ukrajině, jakým způsobem to probíhalo a jak by to mohlo jako dopadnout. Já. Takže dneska se podíváme spíš na takový, řekněme, jako náhled, jak to vnímají jako lidi a hosti z veřejnosti, a potom se do toho ponoříme detailně. Domluveno? Let's go. Máte slovo, hezký večer, milí diváci. Má Ukrajina šanci porazit Rusko? Je už čas na mírováři. Já vím, že to je vážný téma, ale mě fakt zaráží, kolik má paní Jilková šatů. To je neuvěřitelný, to je prostě neuvěřitelný. Hrozí, že by Putin napadl některou členskou zemi NATO? O tom diskutovat budou. Vojenská pomoc Ukrajině je v zájmu udržení bezpečnosti a stability v Evropě, zdůrazňuje ministr pro evropské záležitosti. Dobrý večer. Je povinností politiků usilovat o mír a ne vždy najdete řešení na bojišti. Oponuje místopředseda hnutí ANO. Dobrý večer. Ukrajina má šanci Rusko porazit, pokud nezůstane ve svém odporu sama, namítá vojenský analytik a historik katedry teorie vojenství Univerzity obrany v Brně. Dobrý večer. Prodlužování války škodí Ukrajině i celému světu a nepřímo nahrává Rusům. Je třeba usilovat o mírové řešení. Apeluje spoluautor výzvy Mír a spravedlnost, známý vědec. Dobrý večer. To je nabitý jménama tohle. To jsem nečekal, že to bude takhle silný dneska. A vás veřejnost? Žádná dohoda nebude Kremlem dodržena. Vítězství Ruska by bylo katastrofou pro celý svět, varuje zakladatel Team for Ukraina a kriminolog z Hradce Králové. Dobrý večer. Ukrajina nemá šanci Rusko porazit. Nastal čas, aby jednali o míru, říká pracující důchodce, ekonom z Opavy. Dobrý večer. Pane profesor, začneme tedy. Tak hele chlapi, já než to pustím, tak bych teď se chtěl poslechnout názor od vás dvou, ať jsme jako nějak sladění, jo. My společně jsme velice detailně procházeli konflikt na Blízkém východě a řešili jsme přesně, proč Izrael, proč Palestina, jako jak se můžou ty státy dovolit a tak dále. A mně teda osobně přijde, že ta situace jako na Ukrajině je výrazně jednodušší, a to taková, že v momentě, kdy se jako vzdáme, nebo že se Ukrajina vzdá, tak Rusko akorát získá a bude to prezumce pro další konflikty. Na základě toho je podle mě potřeba ten konflikt jako podpořit a dokončit. Jo. Nicméně máte na to vy jako nějaký jiný názor za ty 2 roky? Klidně můžete mluvit dlouho, jo. Teďko vás nechám, máte prostor. Tak jo, tak já ještě teda předběhnu chvíli, než se to Hochy nastaví. Jako tenhle konflikt je dost složitý a jeho konec bude taky, protože kdyby říct si, že Rus spokojeně odtáhne, aniž by z toho něco dostal, je jako, to by muselo se stát jako hodně. Mm-hmm. Ale zároveň, kdyby nechat Ukrajinu úplně, kdyby padnout, kompletně by pro nás jako byl momentálně rozsudek smrti, protože už teď se, jako samozřejmě jsou to sporadické zprávy, se jeví, že by Rus si dělal chuť na, to je Suvalky Gap, to je vlastně mezi Polskem a Kaliningradem. Mm-hmm. Tak vlastně tam, to je místo, kam by on hrozně rád chtěl, protože díky tomu ta enklava vlastně je oddělená. A prosím, kde to je koho území a teďko? Teďka momentálně je to Polsko a Litva, mám takový pocit.
Každopádně, kdyby to je ruská enkláva, která je vlastně odtržená a oni tam nemají pozemní přístup a je to pro ně kdyby ten fokus, protože kdyby měli ještě kousek území, tak přes Bělorusko se tam jsou schopni dostat, kdyby pozemí a nemají tam takovou kontrolu. Mm-hmm. A jako je to jedno z míst, kde určitě jako ten konflikt hrozí, aspoň jako se týče Evropy. Rozumím, a takže prostě v praxi, kdybychom jako Rusy nechali na Ukrajině, tak by to mohla být prezumce toho, že oni půjdou potom tady do ty enklávy a tak dále, prostě rozumím. Tamhle Gruzie, že jo, a spol. Jako víceméně můžu říct, že prostě nechat stát, je to jak před druhou světovou válkou, nechat stát, dělat si, co chce, je vlastně špatný. Pozvání to, aby to udělal. Mm-hmm. Rozumím. Jako už jenom kvůli tomu si myslím, že je v podstatě jako správný Ukrajinu podporovat. Ok, díky za názor, Hochy. Já doufám, že ten mikrofon je trošku lepší. Lepší. A já tady souhlasím s Nobodym. Není prostě správné nechat stát si dělat, co chce. Ať jde o jakýkoliv stát. Samozřejmě ono se těžko uplatňuje jakoby celosvětově, ale když se podíváme vlastně k tomu, co Rusko provádí od roku 2000, tak je to spousta regionálních konfliktů, kde ten scénář je vždycky stejný. Jo, tam se tlačí na to, že části občanům tak Rusko vlastně uzná jejich národnost jako Rusů, rozdá jim pasy a potom prostě vyrobí kompro, tady ublíží ten našim občanům a my proto zasáhneme. Stalo se tak na Kavkaze, stalo se tak v Gruzii, v Jižní Osetii a dělo se tak na Ukrajině. Je to pořád to stejné dokola. Výborně. Takže vlastně máme historicky veškerý, jako řekněme, podklady k tomu, jako nenechat Rusy sesít Ukrajinu. Samozřejmě otázka je, jestli to jakoby finančně, ekonomicky, politicky zvládneme. A to je věc samozřejmě, jako, co se bude asi řešit dneska. OK, díky chlapi. Jdeme na to? Jdem. Na vás velmi provokativní tedy myšlenkou. Proč si myslíte, že to, že my Západ posíláme na pomoc Ukrajině zbraně, tak tím nahráváme Rusku? Úmysl je opačný totiž, tak proč jste k tomuto došel? Ano, je to takový paradox, který ale vyplývá z toho, že ta současná situace Ukrajiny rozhodně není dobrá. Můžeme si připomenout to, že i náš pan prezident někdy v létě, když začala ta ukrajinská ofenziva, tak říkal, že ta Ukrajina má čas do konce roku na to, aby prokázala, že v tom uspěje. To se nepodařilo. A když se tedy před několika týdny objevily takové zprávy o tom, že ruský ministr zahraničí říkal, že Rusko je ochotné zahájit nějaké jednání, ale že to musí vycházet z té současné nějaké situace, tak na to reakce z té ukrajinské strany byla, že to v žádném případě, že se bude jednat jedině v případě, že se Rusko stáhne z těch okupovaných území a teprve potom je to možné nějak se na něčem dohadovat. No a samozřejmě ruská reakce potom byla, že to zase je pro Rusko nepřijatelné a pokud je to stanovisko takové to ukrajinské, no tak potom Rusko se soustředí na to, aby nadělalo co nejvíc škod materiálních a lidských té ale Ukrajině. Pane profesore, a jak to souvisí s tím, jestli my tam posíláme zbraně? Není to dobře, že tam posíláme zbraně? My, když tam posíláme ty zbraně, tak v současné době je to skutečně podle mého názoru zbytečné prodlužování celého toho konfliktu. Měla by se dát šance jednání, co nejdřív uzavřít příměří a zabránit tomu, aby tam hynuli tisíce a tisíce, já nevím, kolik tam zatím těch Ukrajinců, mladých mužů padlo a to je úplně otřesné tohleto. A ta situace tam zůstává stálá už více než rok, nic se nepohybuje ta fronta v podstatě a když slyšíme takové řeči o tom, že to tam takhle může pokračovat ještě několik dalších let a že každým tím rokem tam zahyne, řekněme, 50 tisíc Ukrajinců a samozřejmě taky těch Rusů, několikanásobně více lidí bude zmrzačených, tak je to pro mě úplně nepřijatelné. A myslím si, že to, že jim tam posíláme ty zbraně, to jenom prodlužuje. Tak já se chlape tam musím zeptat, jo. Opravdu ta fronta už je rok stejná zhruba? Ne, není. Ne, není, ale ty pohyby nejsou tak velké jako začátku války, ale to je pochopitelný v současné situaci. Samozřejmě, protože už taky jako se znají oba dva, obě dvě ty strany a ta válka je spíš jako zákopová než jiná, že jo. Dobře, tak a potom druhá teda věc, tak je to, že tohle je teda ten druhý názor. Takže to je to, že ty vlastně tím, že dodáváš zbraně, dodáváš zbraně straně, která prohrává, tak ty akorát prodlužuješ ten konflikt. A teďko, máme teda nějaký jako reální data k tomu, že Ukrajina fakt prohrává ten konflikt?
Jestli můžu, já bych neřekl, že prohrává, já bych řekl, že maximálně můžeme říct, že tam je patová situace. Dobře, záleží, co bereš jako výhru, protože co se týče ztrát, tak se dá pořád já říct, že jako... Já ti zastavím. Já to beru tak, že kdyby teďko se zastavil jakoukoliv, řekněme, jakoukoliv pomoc na Ukrajinu, jestli by Ukrajina dokázala udržet ten status quo teď. Momentálně si myslím, že ne, protože... Takže prohrává. Dobře, tak. V tomhle případě, kdyby na opotřebovací válku prohrává, ano. Jo. Ne, jako, chápeš, my jsme tady všichni tři jako proukrajinský samozřejmě, jo? Já jako, jo. Jako vycházím jako z toho, že kdyby teďko se zastavila ta situace, vyz dodávky ze západu, že jo, podpora Unie a tak dále, tak to Ukrajina prostě časem prohraje. Jo, jako, jestli ještě můžu to rozvinout, tak no. Situace na frontě je patová, momentálně, převážně. Jasně. A co se týče výroby, tak Rus má rozhodně jako o začátku měl kdyby výhodu. Ale tu výhodu víceméně jako se snaží Ukrajina dohnat. Snaží se o výstavbu nových vlastně továren na zbraně, snaží se vlastně si zajistit ty dodávky sama. Mm-hmm. Všem otázka, jak dlouho to potrvá a jak moc jim to povede. Ale to nende soudit. Jasně. Takže samozřejmě, čím díl by ta válka trvala, tak tím větší šance by byla, že by to Ukrajina dokázala dohnat. Ekonomický, technický a tak dále. Ale i Rusové zase, že ano, jasně. Máš tomu něco, Hochy? Já se vrátím k té ofenzivě, co tady zmínili, že se nepovedla. S tím částečně souhlasím, částečně nesouhlasím. Souhlasím s tím, že se povedla, ale povedla se jen v určitém úseku. Povedla se vlastně na severovýchodních hranicích Ukrajiny a Ruska, kde teda Ukrajinci zatlačili výrazně Rusy zpět. Ale nepovedla se tím, že Ukrajinci si vytyčili daleko větší cíle, kterých vlastně nedosáhli. Jasně, protože ty cíle byly teda vyhodit Rusy z Ukrajiny úplně, což se jim samozřejmě nemůže podařit s tím, co aktuálně mají. Tady si to můžu trošku rozvinout, tak kdyby oni pravděpodobně poukazují na tu ofenzivu, co vlastně proběhla dolů směrem k moři, pokud se nepletu, Hochy. Oni tam, vlastně ta ofenziva byla celá, po celé frontě. Jo, ale ta, co mě byla k moři, tak tam třeba to hodně tomu zlomilo vás, ty první dva dny, tak tam hrozně selhali. Tam vlastně oni se snaží projet ty obranné prvky, které tam Rusové postavili, minový pole a tak dál, tak tam došlo k těžkému selhání a to vlastně zbrzdilo celou tu ofenzivu a takhle ho zastavilo. A samozřejmě ty cíle, co měli, byly poměrně velký, no. To přehnali. OK. Tak pojďme dojet ty první otázky, dneska to máme se dlouho. Pane ministře, prodlužujeme tedy ten konflikt? To je docela dobře možné, protože kdybychom Ukrajinu nepodporovali, tak by zřejmě, tak jak se původně předpokládalo, padla během 72 hodin, jak se plánovalo, byla to třídenní operace. A samozřejmě Západ, demokratické země, celý demokratický svět má morální povinnost podporovat statečný boj Ukrajinců, protože mimo jiné Ukrajinci bojují především samozřejmě za svoji svobodu, ale také jako předvoj toho budoucího boje mezi Ruskem a demokraciemi celého světa, zejména v Evropě. Takže naší svatou povinností je Ukrajině pomáhat ze všech svých sil. Ano, ale slyšeli jsme, jenom abyste reagovali, že ten názor je v části veřejnosti, že vlastně tím, že tam posíláme zbraně, prodlužujeme utrpení ostatně i ukrajinských občanů. To je přeci svobodné rozhodnutí Ukrajinců a nikdo jiný ho za Ukrajince nesmí udělat, že už chtějí tu válku ukončit. Pokud Ukrajinci jsou ochotni prolévat krev a umírat při boji za demokracii a svobodu, tak naší povinností je v tom pomáhat a nikoli říct, umřete co nejrychleji, aby už bylo po všem. To přeci nemůžeme rozhodnout za němi. Naopak, žijte a ne umřete. Ale my je necháváme umírat pod ruskými zbraněmi. Když jim nebudeme pomáhat, budou umírat tak... mnohem rychleji. Jestli si myslíte, že zachráníte ukrajinské životy tím, že se Ukrajinci přestanou bránit, tak jste na velkém omylu. Když bude příměří, tak se nebude bojovat a nikdo nebude umírat. Příměří už tam bylo několikrát nastoleno a nefungovalo. Jakákoliv dohoda s Ruskem nemá cenu ani toho papíru, na kterém je napsaná, počínaje Budapešským memorandem z roku 1994. Tehdy se Rusko zaručilo chránit územní celistvost Ukrajiny v hranicích tehdejších, které byly, včetně Krymu. Ano, je to pravda, Ukrajina odevzdala svoje atomové zbraně jako
protiplnění proti této smlouvě. Netrvalo to ani 20 let a byl obsazen Krym. Žádná smlouva s Ruskem nemůže být přijata z důsledku násilí Ruska z této strany. Součástí toho memoranda taky bylo závazek Ukrajiny, že bude neutrální a nevstoupí do NATO. Měla to dokonce až do roku 2014 ve své ústavě a tohle to bylo zrušeno taky, takže to není takhle černobílé. Není to tak, já to tady mám napsaný, mám tady citát a podle mě Ukrajina má svaté právo se o své politické budoucnosti rozhodnout, jak chce a je tady přímo zdržet se použití ekonomického nátlaku na Ukrajinu ve snaze ovlivnit její politické směřování. K tomu se zavázalo Rusko v roce 1994. O čem se to tady bavíme? Tak, já bych se vrátila k... Já se teda ověřím, je to všechno pravda, co tady řekl pan ministr, jo, chlapi? To s tím na to je pravda, ano. Okay. Tam nic takového v té smlouvě nebylo. Ok, tak to je samozřejmě masakr úplně jako nikde jiná. Ještě jenom dodám, že ta smlouva je dohledatelná na internetu v plném znění. Jo. Takže to, co tady říkal ten pan Vedes, tak je vlastně klasická dezinformace. Jako která přilévá akorát do ohně lidem, kteří jako vidějí tu válku jako nějaký nekonečný tunel na peníze. Což samozřejmě teda můžeme brát, že je, ale jako z jiného důvodu. K těm zbraním, pane inženýre, či nám přišlo hodně dotazů. Je to tak, pane inženýre, vy také byste na Ukrajinu neposílal zbraně. Slyšel jste teď argumenty pana ministra? Stále si myslíte, že bychom neměli posílat zbraně? No, posílat jak posílat, ale oni vlastně brání tomu ruské agresi vstoupit dál a dál, postupovat dál. Čili oni jsou takovou hradbou, vlastně ochranou nás. Takže to je dobře, je že to jim dobře. Posíláme zbraně. No, bohužel oni... Takže to je úplně mimo téma, jo, ale pán má fakt dobrou kravatu, fakt se mi strašně líbí. Na to nestačí sami, ta Ukrajina. Ano. Takže tu hradbu musí někdo teda zaštiťovat, takže brání nás vlastně. Ano. To by mě nenapadlo, že první potlesk bude na vaší tak, adresu. Já ještě, protože nám přišly dotazy na ty zbraně, pane místopředseda, ten má názor jaký? Já jsem zvaroval, že se mnou to nebudete mít jednoduché, ale nedává smysl a logiku ani rácio, že přestaneme dodávat zbraně. Teda my už nemáme žádné. Co bychom jim tam poslali, říkala paní ministryně Černochová. Ale tím, že tam přestáme dodávat zbraně a ozbrojíme je, tak asi uzavření míru nepřispějeme. To opravdu není racionální postup. Ta debata bude spíš o něčem jiném, co mají politici za této situace dělat a dodávání zbraní. Když položím otázku, jestli tím posílíme mír dodávkami zbraní, tak to teda neposílíme taky. To znamená, musí to jít ruku v ruce s nějakým diplomatickým úsilím. A já bych připomněl usnesení poslanecké sněmovny z loňského března, kde se 138 poslanců ze 148 přítomných usneslo, že žádá vládu, aby vyvinula maximální diplomatické úsilí pro mírové ukončení konfliktu na Ukrajině. Tak kam se podělo těch 138 chci míru z poslanecké sněmovny? Co proto ta naše vláda udělala? A kde jsou ty diplomatické kroky, které by měly být spojené s tím vyzbrojováním a posíláním zbraní? Jedno bez druhého zkrátka nejde. Ano, a vy se domníváte, že Rusko má zájem od začátku tedy o mírová jednání? Tvrdí od začátku, že to nemá smysl. To postrádá racionalitu. To prostě postrádá nějaký... právě od toho je diplomacie. Že mimochodem říkal to, myslím, Icak Rabin, že mír uzavíráte vždycky s nepřítelem. Vždycky. Nikdy s přítelem. Tak, já poprosím... A to je podstata diplomacie, že se bavíte... Já teď jako chápu, co on říká a já zkusím k tomu dát svůj jako neerudovaný take, jo. Já to vnímám tak, že jestli Rusko skutečně je země, které se nedá věřit ani nos mezi očima, tak ty s nima uzavřeš teďko smír na řekněme nějaký pohraniční území Ukrajiny a oni pak za 5 let pokračují dál. Jo, a já jako chápu, že ty uzavíráš mír s nepřítelem, ale přijde mi, že to chceš uzavřít s někým, kdo ten mír chce dodržovat. To je to hlavní. A co teďko jako se snaží, podle mě, o čem se teďko snaží tady pan Vondráček podle mě mluvit, tak je příměří. Ne mír. To jsou dvě úplně jiné věci, dle mého názoru. Vnímáme to stejně, chlapi? Jasně. Pan Ondráček se tady baví Ondráček. O příměří. Jo. Okay.
Měří a, ne, a válka nutně nemusí skončit jakým mírem. Třeba Rusko je furt oficiálně ve válce s Japonskem příkladem. Jo, to je taky pravda, no. Ale tam asi to úplně pokračovat nebude. I když, ne, ne, ne. I když to tak do víno, samozřejmě. Protivník. Pana doktora, kdybyste reagoval. Tak padlo tady vícekrát o racionalitě, ale právě ta racionalita tam už ze začátku z ruské strany není a netrvá to jenom ty dva roky, ale opravdu 10 let, jestli dokonce ne 4. století, kdy se ruská moc pokouší ovládnout Ukrajinu. Takže to je souboj odvěký a je potřeba to takhle brát a Rusko se nezastaví tím, že ho uchlácholíme. Rusové celé svoje dějiny uznávají jenom sílu, tu respektují, ne slabost, a slabosti je nepřinutíme k tomu jednat. Tím naopak je povzbudíme k tomu, aby ještě přidali. Jo, což už je dost strašné i s ohledem na to, že ta válka skutečně má i genocidní prvky. Mimochodem. Máno. Prosím vás, tady se mluvilo o tom nějakém jednání. Musím si připomenout, že hned asi 4 až 6 týdnů po začátku té ruské agrese, já tomu říkám agrese, skutečně v žádném případě mě nepovažujete za nějakého podporovatele Ruska. To je jasný prostě zločin proti mezinárodnímu právu, to je pravda. Co se týká těch jednání, tak byla na spadnutí už dohoda, která, jestli si dobře pamatuju, měla 18 bodů, 15 z nich už by se ohlašovalo, že je vyřízených a bude potřeba dojednat ještě poslední 3 a to bylo někdy začátkem dubna toho roku 2022. A v téhle té chvíli přijel do Kyjeva zlopověstný Boris Johnson, který přesvědčil ukrajinskou vládu o tom, aby, že se bude bojovat, že se nebude jednat. A od té doby se to takhle táhne a má to tyhle ty tragické následky. Takhle já si to nevybavuju a věřte mi, že v tom teda trávím hodně času a já... No to se tam nebavuju ani já tohle teda upřímně. Nebylo tam náhodou, chlapi, jako návrh návrh příměří, který potom Rusové porušili? Někdy tak jako během 2 měsíců prvních? Teďka nevím ohledně příměří, ale on možná odkazuje, kdyby jednání skutečně proběhlo a já nevím, jestli to bylo rok po tom začátku, tak právě kdyby Putin mával jakousi smlouvou, kterou prý Ukrajina podepsala, možná odkazuje na to. Ale to vytáhl, kdyby jednostranně po nějakém roce. Nevím, kolik na tom je pravdy. No. A tím papírem, co mával, tak se odkazoval na smlouvu, kterou vlastně se bavili ještě v roce 2022. Bylo to, myslím, březen nebo duben, a kde spolu vlastně Ukrajina a Rusko se bavili o nějakém příměří. Aha. A vlastně Johnson ano, v té době přijel do Kyjeva a řekl, že Velká Británie jim dá tu podporu, když budou chtít bojovat. To tam sice bylo, ale tyhle dvě věci nemají vlastně spolu nic společného. Takže to je, takže ten statement nemá nic společného s tím, že by tady někdo řekl, musíte bojovat. To byla nabídka, to nebyla podmínka. Jo. Já jen tady přečtu jednu věc z chatu. Ještě otázku, jestli můžu, co si myslíš o Rusech jako o lidech? Dneska jsou názory různý. Platí kolektivní vina, nebo tam jsou i dobrý lidi? Ale já si myslím, že u Rusů je to úplně stejně jako u Palestinců. Máš mezi nima plbce, máš mezi nima podporovatele teroristů a máš mezi nima lidi, kteří jsou těžký oportunisti a podporovatelé vlády. Nicméně většina těch lidí jsou podle mě civilisti, kteří chtějí akorát žít v pohodě. Takže jako nějaká kolektivní vina je podle mě hrozná hloupost. Já to vnímám jako tak, že za naprostou většinu problémů, který se aktuálně dějou v Rusku, může ruská vláda. A samozřejmě i na Ukrajině. Potažmo, že jo. Tak, že se bude bojovat, že se nebude jednat. A od té doby se to takhle táhne a má to tyhle ty tragické následky. Takhle já si to nevybavuju a věřte mi, že v tom teda trávím hodně času a já mám za to, že ty jednání se pak ukončily kvůli tomu, že praskl ten děsivý masakr v Buči a ukrajinská strana pochopitelně nemohla jednat v ten moment prostě s ruskou delegací. To prostě nebylo možné. To by si žádný ukrajinský politik přece ho neobhájil. No tak nevím, jak si obhájí ty 100 000 mrtvých. To je ale jeho zodpovědnost. Nevíme úplně přesně, jak to bylo. Jinak teda tady Bajdevi vidíme docela zajímavý dvojí metr, jo, že po masakru v Buči, tak Ukrajina byla právě podporovaná v tom boji, zatímco když jsme viděli ty masakry v Izraeli, tak to skutečně nebylo tak jako jednostranný. Jo. Takže zase, jako, je zajímavý opět vědět to, jak ten konflikt se chová a funguje hold jako trochu jinak, no.
A tam to bylo tak jasný. Já jsem běžný čtenář novin, ale není to tak dlouho, co jsem četl fakt zajímavý rozhovor v týdeníku Echo, já vám ho doporučuji, se švýcarským analytikem, jmenuje se Jacques Bo, a on to tam výslovně uvádí. A je to plukovník ve výslužbě. A v roce 2004, že skutečně v březnu 2002 v Istanbulu byla na spadnutí dohoda, se kterou byli Rusové spokojeni. A Boris Johnson navštívil Kyjev, ujistil Ukrajinu o plné podpoře s tím, že se to dá vyřešit vojensky a že nebudou sdílet garance s Ruskem. A prezident Zelenský právě v ujištění té maximální podpory šel do dalších vojenských operací. Proto jsem říkal, že teď by to v podstatě byla zrada přestat dodávat zbraně, protože jestli někoho považují za oběť, tak je to ukrajinský národ. A jsou to Ukrajinci. V ten moment to byl hypotetický. Máme na svědomí, že my nevíme, jak by to pak vypadalo. Nevíme. Pan doktor Pojman. Já teda souhlasím s tím, že to je hypotetický scénář, protože ty by se mohlo podobně přehrávat i druhou světovou válku a věřím tomu, že i jakoukoliv jinou. A vždycky najít nějaký konkrétní body, kde mohlo dojít k nějaký dohodě, nebo mohlo dojít k nějakému konfliktu. Jo, tohle prostě podle mě je strašně jako velký argumentační faul. Pojman byl na Ukrajině, vy jste vyhrabával i hroby, viděl jste ta zvěrstva. Co by podle vás se stalo, kdyby jsme přestali dodávat zbraně na Ukrajinu? Ano, a právě na základě těchto zkušeností můžu zcela zodpovědně prohlásit, že jakékoliv pokud by Ukrajina přestala bojovat, tak to nebude znamenat, že Ukrajinci přestanou umírat. Naopak, lidé, kteří jsou dnes pod okupací, tam dochází k čistkám. Tam, kde my jsme detailně to zkoumali právě ve městě Izum, to, na co jste narážela, my jsme do Izumu přijeli těsně po osvobození, hovořili jsme tam s místními svědky, kteří už zmiňovali informace o tom, že na místě jsou pravděpodobně masové hroby, které potom byly nalezeny. Bylo vykopáno přes 400 těl, řada z nich se stopami mučení. Svědci popisují, jak po ruské armádě nastupují jednotky Federální služby bezpečnosti a s pomocí místních kolaborantů hledají osoby, které by mohly být nebezpečné, prostě nastupující okupační moc. Tento proces probíhá v podstatě dnes po celém tom okupovaném území. To znamená, pokud přijmeme, že ta hranice tedy Ukrajiny by stála tam, kde jsou dnes ruské jednotky, tak tyto lidi odsuzujeme k trestu, k trestům smrti, k dlouhodobým vězením a tak dále a tak podobně. Plus je tady obrovský problém, že zbytek Ukrajiny je i, jak si se stává terčem dopadu celé řady raketových systémů. Týká se to samozřejmě především těch příhraničních regionů. Tohle je šrapnel, který jsme nalezli ve městě Hroza, kde během jednoho úderu raketou Iskander M bylo zabito 59 lidí, vesnička má 150 lidí. Tím potvrzují ten genocidní charakter války. Takže nevěříte, že pokud by se tedy přestali dodávat ty zbraně, že Rusko... Pokud se přestanou dodávat zbraně, tak Ukrajina nebude moct odpovídat na tu ruskou agresi žádným způsobem. Bude podle vás dál a bude pokračovat ruská agrese. Rusové stále čekají na tu příležitost, kdy můžou jaksi posunout z frontu dál. Ano. A v podstatě v této chvíli... Není taky pravda, že by Ukrajina nebyla úplně úspěšná. Ano, pozemní fronta se neposouvá, ale třeba Černé moře v podstatě už není zcela pod kontrolou Ruska. A to je výsledek roku 2023. To je třeba zdůraznit. Úspěchy Ukrajiny jsou i za ten poslední rok ze strany značné. Země, která prakticky nemá námořnictvo, protože Ukrajina o něho přišla i po té anexi. A většina pokud přesunutá do Novorosijsku. Ano. Tak, než to pustíme, chlapi, můžeme mít teda otázku na vás. Můžete mi popsat úplně teďko jako izolovaně, jak tam probíhá to bombardování třeba Kyjeva? Kdybych teďko vzal to, co znám, takže to je to, že z Gazy lítají rakety, teda z Gaza City, teď už asi úplně ne, ale z Gaza City lítaly rakety do Tel Avivu, tak chápu to podobně, jo? No, je to podobný, ale zároveň, kdyby je tam rozdělený to, že Rusové mají zbraně, které jsou schopné, kdyby se trefit daleko přesněji. Jasně. Jako ta přesnost není nějak tak drastická, jsme viděli třeba u toho okna Bejrutu, ale trefí jako nějakou oblast. Plus je tam hodně velký využití dronů z Iránu. To jsou vlastně jako, to je dron, to není jakby s kamerou nic, to je prostě tupá zbraň, která letí, je zhruba někde dopadne.
jsou levný, sestřelit je těžký a můžu je tam poslat každý den. Jasně, takže to se děje pořád. OK, děkuju. Co tady píšu lidi v chatu? Kinjali a Lancety. Jo, drně a rakety. Yes. Mě je hodinářová, chtěla diskutovat, prosím, a potom, prosím. Prosím vás pěkně, já si myslím, že z válečného konfliktu nemůže mít radost nikdo, kromě zbrojařů. Ano. Protože především je to obrovské utrpení toho civilního obyvatelstva, které to nijak vlastně nemůže ovlivnit. A takže jako vlastně minulý týden tady byli zrovna ty zbrojaři. Mně připadalo, že to tady funguje jako v kotli, anebo ne, jako máte slovo. Překřikovali se, napadali tady paní ministryni. Ale pojďme k souči, k Ukrajině, to bylo minulý týden. Ano. Já jenom teda doplním, že tam to bylo taky kvůli tomu, že to je hrozně emoční téma, protože je to téma, který je naše a je u nás. A ty dvě strany tak jako řekněme bojují jako za něco. Jo, my se tady bavíme o válečném konfliktu, který vlastně nikdo jako nechce. Jo, a tam je podle mě ten rozdíl, jakože prakticky věřím tomu, že 99,9999% lidí v Čechách a na Slovensku chce, aby ta válka na Ukrajině skončila. Vždycky budeš mít nějaký jako statistický odchylky, ale prostě všichni už chtějí, aby to konečně skončilo. Už tam mají plný zuby. Já bych to připodobnil k něčemu jako třeba COVID, že jasně, na začátku COVID, na začátku všichni roušky, rozestupy, buďme zdraví, distancing a tak dále. A čím díl to trvalo, tak tím víc lidí to začalo srát. A já neříkám, že to je stejný, protože každý ten konflikt jako je samozřejmě jiný, ale je to fakt o tom, že lidi mají obecně strašně krátký jako... Jestli to říká včetně attention span. Attention span to je míru pozornosti. Pozornost. No, pozornost. Takže k Ukrajině myslím si, že by co nejdřív mělo se to začít řešit jednáním. Ovšem ne tím způsobem, že tam půjdou ty strany už s tím, že ani jeden z nich neustoupí ani o píť. Ale vy byste třeba byla jenom pro humanitární pomoc. Proč? Ano. Proč jenom pro tu humanitární? Tak to byste potom nechala Ukrajince tedy na pospas Rusům, jak říkal pan Pojman? Nebo víte, já se jenom ptám. Ne, to ani omylem. Ano. Ale když začal ten konflikt na Ukrajině, tak jsem poslala okamžitě peníze. Ale předpokládala jsem, že na humanitární pomoc těm, kteří přijdou o domovy a tak dále, a šlo to všechno na zbraně. Takže a vlastně ty zbraně, to jsou zase ty zbrojařské mafie a všechno. Takže nakonec se tam melou zbraněmi od stejných dodavatelů. A není to první konflikt na světě, kde to takhle bylo. No, okay. No tak paní Hodinářová vlastně... No, my se tomu jako můžeme smát, ale nám se stalo to stejný, že jo? Evropská unie poslala několik miliard euro na humanitární pomoc Palestině. A kde ty prachy skončily, že jo? Takže já bych se třeba vůbec jako nebál toho, že taky se ti může jde v tom molochu, jako ty, se ti můžou ty peníze, se ti můžou ty prachy ztratit, že jo? Samozřejmě. Ona je to jiná, jestli to skutečně nenahrává zbrojnímu průmyslu, ale třeba, když už mluvíte o těch penězích, tak některé občany třeba znepokojuje korupce na Ukrajině. Yeah. Právě peníze, miliony, desítky milionů, co měly jít na zbraně ministerstvo obrany, korupce, zmizely desítky milionů korun, dokonce tady v Celetné v Praze také. Bývalý ministr obrany ukrajinský se podílel na korupci, kdy kupoval vlastně vojákům horší bundy z Turecka, dražší potraviny. Jo, jaký proto to je argument? No, já bych totiž dnes ráda tady opravdu hovořila o těch názorech, které jsou ve veřejnosti a třeba v části veřejnosti. A ta část veřejnosti má pocit, že není o nich diskutováno. A teď se jako zeptám, to, že v té zemi je korupce, tak znamená, že jí nemáme pomoc, protože mně přijde, že snad každá země, která řekněme není součástí NATO, nebo je součástí něčeho, jako je... Jako řekněme, každá země, která je v nějakém konfliktu, tak má nějaký problém s korupcí, že jo?
To teda chlapi mi asi potvrdíte, že je docela standardem, ne? Venezuela a tak dále, že jo? Určitě ano. Tady... V těch vojenských konfliktech to vyloženě bují, protože pokud ten člověk je někde v týlu a pracuje v armádě, tak má přístup k mnoha věcem. Mm-hmm. A tam může kšeftovat. Jo? Tohle můžeme vidět v každé konvenční válce. Souhlas. OK, tak mi dál. Vůbec nebudu snažit zastírat, že korupce je na Ukrajině součástí tamní kultury. Já jsem tam byl dostkrát na to, abych to prostě zažil na vlastní kůži. V podstatě bez toho, že dáte někomu nějakou hřivnu do kapsy, se nedostanete ani do hotelu, do svého pokoje a tak dál. To je prostě bohužel součást ukrajinské kultury, respektive sovětské kultury, respektive komunistické kultury. Prostě korupce a úplatky jsou součástí toho, v čem nás soudruzi vychovávali. A v Rusku... Tak, hele, sorry, jo. Jasně, ona měla na mysli to, že ty zbraně se na Ukrajině ztrácí a prodávají na černém trhu, a to ve velkém, v tom velký bordel. Máme k tomu nějaký zdroj? Jestli můžu, zdroj přímo ne, ale byly nějaké spekulace ohledně tohodle. Aha. A vím, aspoň, že americká strana, která tam, jakby Amici, co tam dodávají zbraně, tak teďka vlastně je to pod hodně těžkou kontrolou. A mělo by být teoreticky, oni říkají, že jsou schopni dohledat jakoukoliv raketu, kterou tam pošlou přímo na frontu, přímo k jednotce, kde to vlastně bylo určený. Ale to víme jako jenom zprávy, víc k tomu ne. Jo, okay. Takže předcházej tomu. Součást ukrajinské kultury, respektive sovětské kultury, respektive komunistické kultury, prostě korupce a úplatky jsou součástí toho, v čem nás soudruzi vychovávali. A v Rusku i na Ukrajině, a co si budeme povídat, i u nás, k tomu nejsme ještě stále úplně imunní a odolní. Prostě korupce panuje. Jestliže tečou velké objemy peněz, tak je velmi pravděpodobné, že se někdo pokusí si na ně sáhnout. Já osobně i ze svých osobních zkušeností jsem Já nesouhlasím s tím, že by korupce byla spojená se socialistickým režimem. Korupce bují po celém světě a v kapitalismu zvlášť. Tohle podle mě je hrozně jako špatná apropriace. Přesvědčen, že od té doby, co začala válka, tak mnohem více Ukrajinců, mnohem více cítí zodpovědnost k té vlasti, za kterou bojují a za kterou umírají. A přeci jenom ta touha nebo ty choutky si přihrávnout něco pod sebe se snižuje. Ale znova říkám, nemá vůbec cenu si nalhávat, že to není. Špatné je, když to bylo ministerstvo obrany. Ale já třeba říkám, nebo odvodové To nejde popřít a já to nepopírám. Jenom chci říci, že by to v žádném případě nemělo být argumentem, protože už ním nebudeme dělat nic. Ne, to nebyl argument, to byla pouze, jeden z názorů části veřejnosti, na které je dobré se... vyjádřit. Ano, tak prosím, okay. Pan Kavan. Děkuji. Já bych chtěl potvrdit, že Boris Johnson i v britských novinách, myslím ve Financial Times, velmi hrdě se hlásil k tomu, že to byl právě on, kdo přesvědčil Zelenského, aby vzdal tu dohodu, kterou uzavřel v Istanbulu. To za prvé. Za druhé, to, že ty zbraně, posílání zbraní tam jenom prodlužujou tu válku, zabíjení lidí a utrpení, tak to značný míry přiznal i nejvyšší americký vojenský činitel, pan generál Mark Milley, který sám řekl, to nemá vojenské řešení a je třeba najít mírové diplomatické řešení. A říkám, to není žádný chci mír, to je vysoce postavený americký generál. To za prvé. A poslední poznámku. Mě zarazilo, že pan ministr, když už se odvolává na dohody, tak začal až v roce 94 budapešťským memorandem, ale mohli bychom se vrátit dokonce až 90 a 91, kdy americký prezident Bush a západoněmecký kancléř Kohl slíbili Gorbačovi, že se na to neposune ani opíť na východ, pokud... Prokázaná lež, Gorbačov to opakovaně popřel, nikdy se to nestalo. Já jsem s Gorbačem o tom několikrát mluvil. Jste u toho seděl, u toho jednání? Já jsem s Gorbačovem, ale byl bych, abyste mě nechal, pane ministře, domluvit. Já jsem s Gorbačovem o tom několikrát mluvil a četl jsem těch 320 stránek transkriptu těch rozhovorů a tam je to černý na bílým. Jasně to slíbili. A to je jedna věc. Dále. Tak necháme, a poslední, budete pokračovat, poslední. Prosím. My necháme pana ministra zareagovat a budete pokračovat. No, prosím vás, co to je za pána, že teda mluví takhle jako šíleně? Kdo to je? Kavan. To mi něco říká to jméno. Ježišmarja, to bych poslala strašně dlouho, ne? Sakra, ty bláho. Jan Kavan. Bývalý český politik a diplomat po sametové revoluci, poslanec sněmovny lidu federálního shromáždění za občanské fórum. No, chceme se teda tohle ověřovat, protože tady jsou jako tvrzení proti tvrzení, jo. Ty tomu tak rozumíš? Je těžký, no.
Já bych jenom k tomu řekl, že... Socialismus korupci celkem nahrává, neb úplatky či všimné jsou v zásadě jediný způsob, jak se dostat k nějakému nadstandardu. Samozřejmě je všude, kde se vyskytují větší peníze. Jasně, já jako neříkám, že v socialismu nebyly korupce, jako samozřejmě tam byly, jenom jako říkám, že kapitalismus tomu taky nahrává. Všude, kde jsou prachy, se tomu nahrává. Hochy, povídej. Já jenom tady k tomu vyjádření. V několika rozhovorech i zahraničních, Gorbačov než umřel, tak vlastně tohle, co on říká, tak popřel. To je pravda. A druhý point je to, že ústní slib není závazný. Jo, jakože nedá se vymáhat legislativně. Jo, to je dobrý point. Děkuju. Já už jsem vlastně zareagoval, ano. Já jsem četl ne 320 stránek, ale opakované ujištění Gorbačova, že tohle je výmysl, že to není pravda, že se to nikdy nestalo. Vycházím z toho, co je ve veřejných zdrojích, ano. U těch papírů, které máte, vy jsem skutečně neseděl. Já si pamatuju na dobře, slova Gorbačova, ale ještě druhá poznámka. Ještě si k tomu můžu jednu poznámku. Gorbačov 90-91, ale proč jít do roku 94, zrovna to budapešťské memorandum, i když jste citoval z něho docela přesně, byť vytažený z kontextu. Ale všimněme si, že na mezinárodních konferencích už od roku 2005 čtyřikrát prezident Putin, a já ho nijak nehájem a nechválím, není to můj fanoušek, ale on varoval, že pokud se bude skutečně NATO rozšiřovat až k ruským hranicím, tak to bude Rusko vnímat jako bezpečnostní hrozbu a bude na to reagovat. A Západ na to celý ty roky, téměř od 2004 až do 2022, nijak nereagoval. Jestli můžu, vy považujete tedy za... Já potřebuji asi pochopit historicky nějakou věc, jo. Takže on teďko, pan Kavan, vychází jako z toho, že teda protože byla porušena nějaká ústní dohoda, kterou uzavřel Gorbačov s Amerikou, tak to opravňuje Rusko k tomu konfliktu na Ukrajině? Já to asi úplně jako nechápu, to je úplná blbost, ne tohle přece? Je to blbost, ale no. Tady ten argument už jsem párkrát slyšel. Jak ještě taky, jak Hochy říkal, že jako ta ústní dohoda nedá moc brát, taky pokud ta ústní dohoda proběhla, což jak kdyby já upřímně nevím, protože ty důkazy proto jsou sporný, tak byla mezi USA a Sovětským svazem, který už dneska neexistuje. Takže teďka otázka, jestli bereme Rusko jako nástupce Sovětského svazu, jasně. Anebo Rusko je jako nový stát. Takže tohle se samozřejmě docela dobře používá jako v nějakých dezinformačních kruzích a tak, jo. Tak to je ten nádherný. Děkuju. Já jenom tady ještě doplním jednu věc k tomu na to. Aha. Rusko, teď si nespomenu na rok, chtělo se připojit k NATO. A tam byl problém ten, že k NATO, aby stát mohl vstoupit k NATO, tak si musí podat přihlášku, musí o to požádat. A Putin řekl, že žádat o nic nebude. A tím to vlastně skončilo. Aha. A přesně na rok si nespomenu, zkusím ho dohledat. OK, pojďme dál. Za správné, že nějaká země, v tomto případě Rusko, si usurpuje právo rozhodovat o tom, jakým směrem politickým se bude vyvíjet jeho sousední země. Ne. Já to nemůžu přijmout jako princip. Ať si Rusko říká, co chce, my tady nechceme NATO, my tady nechceme mít NATO za našimi hranicemi. Já té ruské obavě rozumím, ale na druhou stranu nedává to Rusku právo si usurpovat svobodné rozhodnutí svobodné země. A já prostě tenhle princip nemůžu akceptovat. Já se mu to právo taky nedávám. Já, stejně jako pan profesor, souhlasím s tím, že to, co se stalo 22. února, byla agrese, bylo to porušení mezinárodního práva. Ale to už několikátá. Dobře, ale jsem přesvědčen, že se mělo s ním diplomaticky jednat, když říkáte, že... Ale s kým? Já jenom s kým? S Putinem se mělo jednat, ale přece před tím útokem... Proběhlo na 200 pokusů o smír. Víte dobře, že Macron svého času měl pocit, že je schopen se s Putinem nějak domluvit, telefonoval tam každý týden, zkoušeli to další a další. Ve chvíli, kdy zjistili, jaké jsou skutečné cíle. Třeba je Andrej Babiš, že jo, který volá Macronovi, který pak volá Bidenovi, který pak volá Putinovi. Ano. Takzvaná, jak se tomu říká, excess of power, taková moderní excess of power, přesně. A zájmy pana prezidenta Putina, tak pochopili, že mírová dohoda v tuto chvíli prostě nebude.
a že je jediná možnost ukázat Rusku sílu. Mimochodem, jsme tady bavili o té návštěvě Johnsona, který údajně přesvědčil Ukrajince, aby pokračovali v boji. Mezitím se, myslím, fronta posunula o docela zásadní směr od několik set kilometrů na východ. To znamená, Ukrajinci díky té podpoře, kterou dostali, dobili část svého okupovaného území zpátky. To jsme chtěli, aby se to nestalo? To byl zločin? To měl Johnson říct, ne, teďka se hnedka vzdejte? Ne. Je to ještě... Ano. Boris Johnson neříkal, teďka se vzdejte. Boris Johnson říkal, vzdejte ten váš podpis na Istanbulské dohodě, která, kdyby se realizovala, kdyby byla přijata, tak by žádné další válce nedošlo a statisíce lidí, kteří dneska jsou mrtví, by žili. A co bylo v té dohodě? Co bylo v té dohodě? V té dohodě neoficiální zdroje. Tak necháme zareagovat pana ministra, prosím. A potom mě hlavně pořád přijde strašně absurdní se o tomhle vůbec bavit, protože ve velikých jako uvozovkách, jako nobody cares, koho zajímá, co bylo v nějaký dohodě před XX lety, když doslova teďko máme 2 roky výročí války na Ukrajině a pořád je tam jako x desítek, potažmo stovek tisíc lidí zapojených v otevřeném konfliktu, že jo? Takže jako je potřeba to se to asi řešit teď, že jo, samozřejmě. Co v té dohodě bylo, kterou měli ty Ukrajinci opustit? No to se divím teda, že to nevíte, protože neoficiálně se říká to, že v té dohodě jednak se měla Ukrajina zavázat, že se vzdává toho cíle vstoupit do NATO a naopak ruská strana, že se stáhne zpátky na pozice, které byly před tím 22. únorem. Takže to by jistě uznáte, že v takovéto situaci... To navrhovalo Rusko? S tím to by souhlasilo Rusko? Ne, to byl návrh té dohody. Souhlasila Ukrajina taky pod egidou tureckého prezidenta. Ano, tak já bych pana doktora, jestli mám... V tom veřejném prostoru tady těch jako... Interpretací toho, co vše bylo v takových dohodách, prostě proběhlo hodně, ale pojďme teda posuzovat tu tehdejší vojenskou situaci. Fakt je ten, že vlastně Rusové záhy zjistili, a už v tom je samotná ta iracionalita toho jejich přístupu, že jaksi z 200 tisíci vojáků zhruba nejsou schopni obklíčit jako 4milionové město Kyjev. To prostě není možné. Jo? A i proto nakonec ten začátek války dopadl, jak dopadl. A ještě jsem chtěl zareagovat na jednu věc. Tady ten narrativ toho, jak vlastně Rusko teda vlastně se brání se před těmi postupujícími jako zeměmi NATO a vlastně před tím rozšiřováním tady. No tak jako tady prostě si na to taky zkusme se na to podívat i z toho pohledu, že prostě Rusko pro ty země představuje takovou hrozbu, že oni se dobrovolně rozhodnou, že prostě do toho NATO chtějí. Takže jdou i do toho rizika vlastně s tím, že případně jakýmkoliv způsobem, třeba uplácením elit, to jako v tom jsou Rusové velmi zdatní, samozřejmě podporováním propagandy, ale nakonec i konvenční vojenskou silou jsou schopni a ochotní do toho jít a vyvolat v 21. století válku. Abychom se posunuli dále, než začneme, jaká tedy... Ne, tak tohle bych řekl, že je strašně dobrý argument. No. Jakoby v momentě, kdy ty doslova donutíš okolní státy se připojit ve velkých uvozovkách k Americe, protože se tě bojí, tak by to podle mě mělo vysílat jako naprosto jasný signál toho, že děláš něco jako fakt špatně, že jo. To je jako hrozná síla samozřejmě, no. Je teď ta situace a co je Ukrajina, čeho je teď schopna dosáhnout? Pane Koneční, pane inženýre, co vy si myslíte? Může tedy Ukrajina porazit Rusko nebo aspoň vyhnat z části území Rusy, no, nebo ne? Ukrajina. Tak, já to položím chlapi vám dvěma tuhle otázku. Může Ukrajina vyhnat z části území anebo z celého území Rusy? Já si myslím, že ne. To je těžká otázka a z toho, co vím, z toho, z jakých podkladů vycházím, tak částečně ano, celkově ne. Mhm. Jo, já si taky souhlasím s Hochem celkem. Jo. Takže bavíme se teda o tom, že při jako správní koncentraci zbraní, rozhodnutí vojenských a střetů, tak jsou schopni třeba posunout někam jako o trochu dál tu frontu a to je všechno. Já bych řekl takhle, úplně jako kdybych vzal hodně pozitivně, myslím si, že by teoreticky byli schopní, teoreticky, vlastně osobit tu pevninu. Ale Krym to bude úplně jiná otázka, protože zaprvé dostat se na Krym z Ukrajiny je takticky velmi složité. Aha. A za druhé, jestli něco na Ukrajině Rus chce, tak je to Krym, protože Sevastopol je
velmi, velmi důležitý pro Ruskou federaci. Velmi důležitý. Takže pokud by měl padnout Krym, tak... Můžeš nám říct proč? V pár větách? Je to námořní základna. Je to hlavní námořní základna a díky tomu má Rus vliv v Černém moři, který teda momentálně trošku slábne kvůli tomu, že je třetí stát bez námořnictva. Takže je to strategický bod, rozumím. Velmi. Já bych se vrátil k tomu, že oni vychází z toho, že Ukrajina jako nemůže získat celé území z toho, co přinesla poslední letní ofenziva. K té ofenzivě jenom doplním to, že nebyla zpracovávána podle jakoby ukrajinské armády, podle toho, jak je ta armáda složená a jak fungovala doteď, ale snažila se vycházet ze standardu NATO. To znamená kombinované útoky jak pozemních sil, tak letectva. Aha. A na to prostě ukrajinská armáda nebyla schopná reagovat. Jo, oni nebyli, nebo netrénovali to nikdy. Jo, dobrý, a já jako teda přijdu s tím argumentem, který tady samozřejmě jako přijde, jo. A to je teda, když teda teďko víme, že ta situace je v takový status quo, proč teďko teda nezačít jednat, jasně, a jsme se zpátky u toho, že jo. Proč nezačít jednat o míru, protože Rusko. Aha. Čauky. A jsme ve spirále, že jo, ahoj dali. Jinak ono to, že tam je patová situace, neznamená, že se tam nic neděje, jako tam ta válka se velmi vyvíjí a hrozně se mění. Jako, jestli můžu trošku další odpověď, zkus. Tak ono to vlastně, víceméně to spadlo do stejného scénáře jako první světová válka. Vymysleli se zbraně, které jsou extrémně účinné, kdy vystrčit hlavu je rozsudek smrti. To vlastně bylo v první světové válce, to byl kulomet, tady jsou to drony, řízené rakety. Ta válka je statická kvůli tomu, že prostě je nebezpečný přejít to území nikoho. A teďka víceméně obě strany se snaží najít cokoliv, co by tady tohle prolomilo. A jedna z nich to časem pravděpodobně najde. Ta bude mít výhodu. A nebo teda se vysílí a skončí to patem. Aha, tak tohle je argument, který jsem ještě neslyšel. Je to argument z toho, co vydám, jako vystrčit hlavu z toho, je to děsivá válka, velmi děsivá. No, ale teda, jako, ale teda samozřejmě bavíme se o tom, že pokud by se chtěl nějakou podobnou zbraň, která by to byla schopná rozhodnout, tak určitě nepůjde od Ukrajinců, že jo? No, tady jde o to, že třeba Ukrajinci teď jako hodně inovují, co se týče dronů. Právě jako díky tomu vůbec konkurují vlastně v Černém moři, protože Ukrajina začala ve velkým stavět námořní drony. Aha. A teďka na spravodaj týden zpátky jsme viděli, jak vlastně jaká smečka jich napadla ruskou loď. To je neskutečný, prostě se přiřítí spousta rychlých člunů ze všech stran a jestli jeden dostane skrz, tak je to pruser. Oni to prostě čekají někde na moři, když tam Rus vpluje. Je to děsivý, kam se ta válka posouvá a ty drony tam hrajou obrovskou roli. S tím tady souhlasím a můžeme vidět vlastně v několika i videích, i článcích, že Ukrajina prostě rozjela tady tuhle industriální linii a začala si vyrábět levné drony, ale účinné. Jo, ty drony můžou nést, já nevím, od jednoho granátu až třeba po 10 kilo, po 25 kilo. Vybušiny. A, jo. Ano, vybušiny. A ty vlastně vyrobíš dron, já nevím, za pár drobných a zničíš tank za několik milionů. Takže zatímco Rusové hrajou takovou tu klasickou válku, tak Ukrajinci teda s málem jsou schopni toho udělat hodně a teďko to najednou stojí, nebo respektive posouvá se to velmi pomalu. Takže aby teďko teda přišel nějaký opravdu jako veliký zlom v rámci té války, tak by tam musel teda buď někdo nalít jako opravdu těžký peníze, ale jakože stovky miliard na vytlačení Rusů, anebo naopak samozřejmě přesta podporovat Ukrajince a na základě toho by to asi časem prohráli. To nemusí být nutně o penězích, a protože v tady tomhle prostoru tak se války vedou zhruba někdy od dubna do září. Jo, protože potom máš strašně rozblacený terén, potom tam máš nějaké kruté mrazy a podobně. Aha. Jo, tady vlastně tohle všechno hraje tu důležitou roli. Ty nemůžeš útočit, pokud máš prostě rozbahněný terén. Nemůžeš útočit těžkou technikou. Proto já jsem vlastně zvědavý, co vymyslí další letní ofenzíva, dejme tomu. Jo, takže teďko v letě se v úzovkách rozhodne. Nebo to jako nerozhodne se. Se o pokračování dalším kračování ty války jako takový. Ta válka bude pokračovat. Jo? Minimálně můj odhad je 3-4 roky, minimálně. Mm-hmm. Akorát to samozřejmě lidi nechtějí. To lidi samozřejmě nechtějí slyšet, protože oni byli upsaní k tomu, že to bude třeba 3 měsíce, že jo. Hmm.
Tak původně to mělo trvat 92 hodin, nebo 96 hodin. A nemůže porazit Rusko, protože nemá ekonomické prostředky na to porazit válkou Rusko. Proto je podporováno spousty zeměmi skoro celého světa. Ano, ale já myslím i za naší pomoci, za pomoci západního světa, ano, USA, ano. Zda je schopno podle vás tedy třeba obsadit některá ta území, která jsou teď obsazená, nebo ne? Ne, Rusko má takovou moc, že by to nedovolilo a není schopna Ukrajina. Tak, vy, pane doktore, říkáte, že by to Ukrajina mohla. Já se teda hnusné, proč se tady paní Jilková ptá pana důchodce z Opavy? To už se může rovnou zeptat mě na to. Jaké budeme na to mít oba dva stejně erudovaný názor? Dosáhnout. Tak bejte, já jako... No ale ty jsi tam chtěl jít sednout, ne? Já jsem tam chtěl jít, to je pravda. Nakonec jsem to vzdal, no. Já mi 15 let a musím říct, že málo který národ na světě tak houževnatý jako oni. To už je jedno, jestli někdo Ukrajince má rád. Jo, ale dobrý point, co tady má Adam, tak je to, že to je názor veřejnosti. Že jo, že je dobrý. Je dobrý vědět názor veřejnosti. Nebo yes. Nemá rád. Ale když se podíváme na kontinuitu jejich dějin, tak ta houževnatost je tam neuvěřitelná. Jak po první, tak po druhé světové válce byli v situaci de facto bezvýchodné, nezabalili to a jednoho dne v tom roce 91, tak prostě tu svoji státnost získali, vybojovali. Ano, oni ale jsou zvyklí je, na to, že se jim v dějinách nedaří. Ne, to, v pořádku, ale jestli na to mají skutečně tu sílu. Když budu třeba citovat generála Zálužného, málem v pondělí kvůli tomu byl odvolán prezidentem Zelenským, ale armáda se za něj přimluvila, tak on řekl, že hodnocení prezidentových poradců je víc optimistické než realistické. Protože je voják. On je jakoby upřímnější, jasně. On si to může dovolit. I proto má takový respekt a i v těch průzkumech veřejného mínění je tak vysoko. On je někde kolem 90% podpory. Nedivím se tomu, protože on má jiný úkol. On posuzuje tu realitu a ty schopnosti, které tam jsou. No ale my se teď bavíme o té realitě, jestli je to reálné. Ale zároveň on neřekl, pojďme se domluvit s Ruskem, určitě jsme to prohráli. Ne, my teď se bavíme o tom, jak dlouho ten konflikt může trvat a jaká je šance vlastně zvrátit. Ta politická a vojenská rovina je jiná. Politická a vojenská rovina toho konfliktu je jiná jednoduše v tom, že samozřejmě ukrajinští politici musí, a to je jakoby státnická pozice, když už teda se zachovali jako jinak, než to bývá u některých postsovětských elit zvykem, že prostě neuprchli a nenechali tu zemi na holičkách, tak oni zároveň musí dodávat jako optimismus a o tom právě hovoří i ten Zálužný, byť jako on si může dovolit kritizovat, může právě ukazovat na ty chyby, ale proč to dělá? Protože to chce změnit. On chce i typy zbraní a pojmenoval to správně. Proto taky tu situaci současnou posuzuje nějak, že vlastně obě strany na sebe vidí, čili se ani nemůžou pořádně být schopni překvapit. A on chce ten technologický náskok získat a pak i tu iniciativu zase na svoji stranu. Takže stále je i vojenská šance jako, porazit... Jsem přesvědčen o tom, že minimálně si území vidíme to třeba i na tom břehu Dněpru u Chersonu, kde vlastně doteď se nedaří Rusům už několik měsíců vytlačit podívejte, oni mají daleko větší vojenskou sílu i ekonomickou než Ukrajina, ale s tím, jaké zbraně se tam zatím poslali, a tím bych to zhrnul jako jednou úvahou, příliš málo, příliš pozdě, tak samozřejmě i ty ukrajinské možnosti jsou omezené. Ale zdaleka tady téhleté partie bohužel není konec. Tak, no? Pane, ale i vzhledem jako s tou houževnatostí zase na straně Rusů. No teda v praxi se shodl na tom, že ten konflikt prostě rozhodne v tom nějaký technologický jako advancement, no. Advancement, pokrok. Baja, rád bych doplnil, že to inovativní technologií přijde pravděpodobně Ukrajina, protože umělá inteligence se ve velkém používá teďko ve válce a díky sankcím na nejvýkonnější grafiky a zákazu dovozu do Ruska a do celé Asie, tak by se časem mohlo stát to, že by Amerika v tom měla dominanci a poskytla by pravděpodobně Ukrajině. Jo, to je rozumný argument, no. Akorát samozřejmě ona je otázka, kdy začne být jako AI takhle využitelná v nějakém reálném terénu, v reálných zbraních.
To asi nikdo z nás pořádně jako neví. Ale jako argument zajímavý. My se v podstatě nehádáme. My se třeba nebavíme, jestli můžu? No, můžeš. My se nebavíme o AI nebo o nějakých nových kulometech a takhle. A i jako zbraň se může brát prostě satelit, který ti ukazuje snímkování. Prostě snímkuje nějakou polohu. A různé sledovače a podobně. Jo, komunikativní programy. Jo, třeba Starlink. Obrovská výhoda. Není to původně vojenský systém. Ukrajinci ho v prvních dnech a týdnech používali jak na mapování, tak na komunikaci. Tady jestli to můžu taky rozvinout, tak vlastně AI o jednom použití, o kterým vím právě, jak řekl Hochy, co se týče satelitu. Viděl jsem někoho v civilním prostoru použít AI na hledání starých odpalovacích ram pro protiletadlové rakety. Ty jsou najít poměrně těžký. A viděl jsem, někdo vlastně přepsal program, jak? Který je hledá. To se děláš. Oni jsou vidět. Ty odpalovací rampy jsou pěkně vidět. Oni se dají starý rampy najít, je to taková zábava pro geolokaci. Aha. V Česku jich jsou hordy. Kolem Brna obzvlášť a kolem Prahy. Takže jestli teďka existují podobné programy, tak to je fakt jen otázka času tím pádem. Takže jak říkáte, tohle to bude zajímavé. Ta fakta. Moje otázka je prostě, co to je porazit, co to je zvítězit. Jasně. Vy znáte tu starou doktrinu von Clausewitze, že válka se vede za účelem zničení vojska nepřítele. Takže no, on taky říkal, že válka jako chameleon neustále se proměňuje. On to taky říkal, že no, válka je pokračování politiky jinými prostředky. Jasně. A tohle není nic jiného. Jo. A ze začátku jsme si mysleli, že Vladimír Putin se musel zbláznit a po dvou letech to spíš vypadá, že to byl chladný kalkul a zkrátka se rozhodl, že už s Evropou nepočítá a své další aktivity směřuje to jednou rozvíjeme, do Asie. Ale teda, co to je porazit? A já teda mám informace, že ten základní problém byl, že Zalužný spíš je za to, aby se chránili životy ukrajinských vojáků a Zelenský se chová jako politik. A jde mu především o to, chráníme svoji zemi a za každý metr čtvereční tam zaplatí Ukrajinci nějakým životem. Určitě. A to je hlavní spor mezi generálem a prezidentem. A v tuto chvíli, myslím Rusům, třeba toho Chersonu, ani nejde tak o dobývání území, jako spíš ničení ukrajinské armády. A na to se přece nemůžeme dívat, ti kluci tam umírají každý den. Ne, a já pořád nevidím toho, jediného západního politika, který by vyvinul nějakou aktivitu. Tak vy se domníváte, že... No ale jako já taky s tím nesouhlasím. Mně prostě přijde, že kdyby tam ty kluci jako bojovat nechtěli, tak tam nebojujou. A kdyby ta společnost byla rozhodnutá, že to tak chtějí uzavřít nějaký mír s Putinem nebo s kýmkoliv, tak už to jako začnou dělat, že jo? Takže jako do prdele práce. Můžeme argumentovat jako tím, že to, že jako třeba tam ty kindři jako chtějí bojovat, tak to je špatně. No ale jako my nemáme mandát na pravdu. Jo, proto to mám používat to souvětí, že to je prej hrozný mandát na pravdu, ale taky jako fakt nenapadá žádný jako lepší způsob, jak to pojmenovat, jo. Prezident Zelenský vlastně, přestože ví, že posílá, nebo by posílal, nebo bude posílat další muže na smrt, tak bude trvat na tom, že musí dál bojovat, proto na rozdíl od generála Zalužního. On to dokonce pan doktor řekl, že tady máme rozdíl mezi vojenským přístupem a politickým přístupem. Ale jenom Vladimír Zelenský poslouchají politiky, ale co chce týká... vykazovat nějaké pokrok, chce vykazovat nějaký pokrok vůči svým spojencům a dělá to z politických důvodů. A my bychom se měli zachovat racionálně a politicky. Ale nikdo jiný to za ně rozhodovat nemůže. To musí být Ukrajinci, kteří řeknou, už jsme unavení, no, vyčerpaní, prohráli jak, jsme vzdáleni. Jako, ale nikdo za ně nemůže to rozhodovat. Pane ministře, ale jak to řeknou? Jako vy říkáte Ukrajinci, tak je tady pan prezident Zelenský. Já teda ještě doplním jednu věc. Jo. Mně teda přijde, že teďko ale je stejně veliký tlak na Ukrajinu, aby tu válku vyhrála, protože se do té země nasypalo tolik peněz a všichni chtějí zpátky. Takže samozřejmě, že západní svět a potažmo celá Evropa vlastně chce, aby to Rusové jako prohráli, aby se Ukrajina v nějakém zkráceném řízení připojila do EU a začaly postupně se vracet ty investice, které tam nalily jako půlka světa. Takže jako zase je pravda to, že je tady určitě nějaký tlak zvenčí na to, aby ta válka pokračovala, ale tím jako myslím úspěšně pro Ukrajinu. Jo, teďko jako samozřejmě otázku, jestli to je dostatečný tlak. Jo, to je spekulativní. A nyní diskutujeme o tom,
Já nevím, že třeba pan prezident Zelenský to vidí politicky a bude... To je jedna z interpretací toho konfliktu. Ano, že bude posílat na smrt. My nevíme, ale... Mě až mrzí ta minimální zvídavost českých médií. Prosím, rozumíte, že... Já vám rozumím, ale je... Teďka nechápu, jaké investice, když to jsou drobný porovnání s alternativama. A tak jsou to právě investice, pořád to jsou peníze, že jo? Nikdo nechce zpátky svoje investice, akorát nechtějí, aby Rusko pokračovalo v napadání dalších ruských států. Takže ty si jako myslíš, že všechny ty státy, co tam nalili, teď si typnu, jo, desítky miliard eur, řekl bych, že i víc, tak to dělají z dobrý vůle. Já teďko teda nechci jako napadat, jak to říct, jo, solidaritu Evropy a zbytku světa, ale dost o tom pochybuju teda. Je to hlava státu, který je ve válce. Jako hlava státu objížděl celý svět, prosil, pomozte nám, jsme pod tlakem největší světové... Ano, ale my mluvíme teď o současnosti, ano. Jestli on vnímá tu situaci reálně. To já jestli myslím, to že ji vnímá mnohem reálněji, než si kdo z nás umí než, představit, protože ty informace na rozdíl od nás má. Záložný. Můžu krátce reagovat. Ano, ano. Tady právě, to tady padlo od pana poslance. Ano, Valery Zalužný chce jakoby šetřit životy ukrajinských vojáků. On to taky dokázal právě při té protiofenzivě, protože on si rychle vyhodnotil už v tom červnu, kdy začala, červnu minulého roku, že s těmi prostředky, které v ten moment prostě měla ukrajinská armáda, tak samozřejmě tu frontu není schopen porazit bez vzdušné nadvlády nebo aspoň převahy lokální, že to prostě nejde. Takže nějaký pátý den, kdy se snažili oni nějakým mohutným náporem prorazit tu ruskou obranu, už dobře připravenou, dobře nachystanou, tak to zastavil, jo. A pak už to byl boj jakoby trochu jiného způsobu, vlastně menší komanda a tak dál. Snažili se, nějaké území získali a samozřejmě to zdaleka nesplnilo ta očekávání, ale my která jsme měli my na západě tom, a možná i dál. Jako no, ukrajinská společnost. Teď se o tom volně bavíme, ale před tím rokem tyhle informace neexistovaly. Prostě tady byly... Tak, jsem tady odpověděl do chatu. Jak se po tebe můžu ten investice vrátit? No, úplně jednoduše. Ty jsi nalil do toho státu nějaké investice a na základě nějakých mezinárodních smluv a dohod, tak postupně jsi schopný z té země dostat ty peníze nazpátek. Zkusím dát nějaký příklad, třeba Řecko. Jo? Řecko bylo před, no a tako kdy to bylo, před 10 lety v totálním krachu, že jo? A nakonec se rozhodlo, že se do Řecka nalijou jako strašlivý peníze, ale na základě toho, tak se jim taky nastavilo, že budou mít nějaký růst HDP, udělají nějaké reformy a tak dále. A teďko Řecko je na tom ekonomicky už celkem dobře. A na základě toho, tak se ti samozřejmě potom vracejí ty peníze zpátky. Třeba v rámci toho, že se Řecko zase myslím, že už stalo jako plátcem v rámci Evropy. Jako tím myslím zase v rámci EU. Tím říkám, že to je všechno o EU, ale ta Ukrajina je blízko, že jo? Takže samozřejmě je tohle jakoby ten hlavní důvod. A potom druhý jakoby dobrý argument bych řekl, tak je to, že Amerika podporuje tu válku na Ukrajině čistě kvůli tomu, že nechce, aby se rozšířilo Rusko. Takže nemyslím si, že všichni máme jakoby ten stejný zájem na to, aby ta válka dopadla, jak my chceme, ale ten zájem tam mají všichni nějaký. Jo? Dokonce mám takový pocit, a teď mě chlapi to tak klidně opravte, že Čína snad podpořila taky Ukrajinu, že jo? Akorát je to nepřímo, protože oni nechtěli, aby se jim rozpadl exportní průmysl. Exportní průmysl. Říkám to správně? Nebo to říkám špatně? Říkáš to správně, Čína podpořila jo. Diplomaticky. Ukrajinu. Jo, oni podpořili to příměří. Yes. Ale pro ně tam ještě taky jedna karta, oni kdyby uznali samostatnost těch území, tak pro ně to bude, jak kdyby patová situace kvůli Tajvanu, protože to by vlastně taky tomu dalo trošku víc legitimity. Takže oni nesmí. Mm-hmm. Nikdo z tohohle pohledu nesmí uznat ty území. Ale tam je to samozřejmě jako těžká politika, no. Jinak k těm financím a tak, co jsi tu říkal, tak bych třeba ještě doplnil, že ve chvíli, kdy ta válka skončí, tak bude potřeba na Ukrajině znovu vybudovat infrastrukturu, dálnice, mosty, a různé obchody, sídliště a do toho se právě zapojí tady ty tomu mezinárodní firmy, nadnárodní firmy. Samozřejmě. Z Ukrajiny bude dojná kráva Evropy. Minimálně další 10 let. Po té válce.
Dokázal by si poskytnout nějaký podklady pro tvoje tvrzení? Je to napsané třeba v nějaký smlouvě, která je dohledatelná? Já jsem teďko mluvil o tom Řecku, který je normálně dohledatelný, pokud vím i na stránkách Evropského parlamentu, ale u té Ukrajiny tak teda rozhodně ti nedám jako žádný papír. Maximálně můžu argumentovat tím, že jsem přesně o tomhle tématu mluvil s několika europoslancema v Bruselu. Že ta situace vlastně jako je hodně podobná. Nicméně to jako, jestli existují někde nějaký jako papíry, i kdyby nějaký smlouvy existovaly, tak ta válka pořád ještě probíhá, že jo. Takže jako s tím se docela špatně jako argumentuje, no. Až příliš optimistická to je, očekávání. To je pravda, s tím souhlasím. Nebyl tam realistický přístup věci. A my se tady teď bavíme o tom, že tam denně umře tolik a tolik lidí. Prosím vás, ale přece ne, prosím, přece pojďme tam. Nemůžeme ignorovat zásadní fakt, že ti Rusové mají k dispozici potenciálně 3,5x tolik vojáků než ti Ukrajinci. To a to se nedá odiskutovat. To je pravda. Od nás potřebují více zbraní, protože tato válka je rozhodovaná především politickými rozhodnutími. Ta je rozhodovaná zbraněmi a nejde jenom o Zelenského a Zalužného. O tom, že se Ukrajina bude bránit, to se rozhodl ukrajinský lid. My máme několik jednotek, kterým pomáháme a nikdo nechce odjet. Všichni chtějí, chceme víc dronů, chceme víc vybavení, aby jsme se mohli bránit. V ukrajinské armádě mezi dobrovolníky neexistuje žádná poraženecká nálada. Jsou unavení, projeli jsme teď nedávno celou frontu od Kupiansku až po Cherson. Situace je skutečně vážná. Na druhou stranu nejsou žádné poraženecké stavy a ti lidé chtějí pokračovat. I kdyby se Zelenský rozhodl, že tedy bude uzavírat ruském příměří, tak ten lid to nepřijme. A hrozil by nějaký přepad. Ale jaký lid? Jako politici samozřejmě, jak vy víte, kolik procent těch vojáků, který tam jsou tam opravdu rádi a bojují, chtějí padnout. Všiml jste si toho? Já s tím mám dost mluvím. Dobře, víte, kolik mladých mužů emigrovalo, odešlo do zahraničí? Ano, 600 tisíc jich odešlo. A ta druhá argumenta, tak jako vy to víte? Když těm argumentuje ten pan Vydesa. Kamarádu naopak, měli 5000 plat v Německu, pracoval kamarád jako svářeť a teď bojuje. Ano, několik, ale kolik je daleko více těch, kteří se tomu chtěli vyhnout a dokonce za to zaplatili krvavé peníze. Pokud by... Takže nebojují. No. Já jenom teda do všechno beru, ale teď nedávno byl nějaký rozhovor zase na iRozhlas a byl to sociologický průzkum. Rusové mají úplně stejný pocit. A nechtějí tu válku skončit ani to obyvatelstvo. Má ten Putin těch 85% podporu, mají větší, než jim měl před válkou. Přizpůsobili ekonomiku. Světová banka... Sociologické výzkumy, to jako kdybyste dělal sociologické výzkumy, které se nedá vůbec a opravdu cituju i rozhlas a je to ta... Tam je zase problém ale v tom, že tohle, jako takhle, buďme naprosto férový, jakýkoliv průzkum z Ruska je prostě sfalšovaný. Nebo tendenční, jo. Já jenom čekám, až budou ruský volby a já je budu streamovat a dopadne to tak, že bude mít Putin 114%. Já se na to upřímně fakt těším, to bude nejlepší content na internetu. Jo, a vsadím se, že tam nějaká podobná halus přijde. Levana, ale lidé se bojí pravděpodobně odpovídat na otázky v Rusku. Sociologické výzkumy v totalitní zemi nelze provádět. To jako je zřejmé. Tak, prosím, hovořte. Vážení občan, prosím. Dobrý večer, já se chci zeptat na pohled trošku z jiného pohledu. My teď jako probíráme Českou republiku, Evropskou unii, ale v listopadu, potažmo na podzim, se budou konat prezidentské volby v Americe a jelikož USA, Spojené státy americké, jsou velký dodavatel zbraní, podpory finanční humanitární pomoci, tak se chci zeptat, jaký je názor ze všech jako stran na to, kdyby se to náhodou jakýmkoliv kandidátem po prezidentských volbách... Myslíte Trumpem, kdyby například, Trump. Nebo ano. Bude tam kandidát, který nebude chtít dále pomáhat, nebo jakýmkoliv způsobem snižovat tu pomoc, tak jakým způsobem se k tomu Evropa, která samozřejmě přispívá mnohem menším dílem, protože ty možnosti nemá takové, to mě doplní možná tady experti, jakým způsobem potom to změní tu hru, abyste nám to trošku přiblížili. Děkuji. Ano. A jestli Evropa... Jako naprosto seriózně si myslím, že podle toho, jak dopadnou volby v Americe, tak dopadne i ta válka. Že v momentě, kdyby to vyhrál třeba Trump a rozhodl se stáhnout z Ukrajiny, tak to tu válku úplně jako, jako nebudu říkat zastaví, ale jako no, změní a úplně stejně Biden. To bude taky jako hrozně velká zábava.
sama je by eventuálně byla schopná pomáhat Ukrajině tak, aby obstála. Ne, prosím, pak bude hovořit paní. Potom by. Prosím. Já nemůžu říct nic jiného, než že Evropa by musela pomáhat ze všech svých sil, protože na rozdíl od Ameriky my už ty Rusy máme za humny. Jako my si to pořád tady jako představujeme, že se teda nějak s tím Putinem dohodneme. On si dá chvilku pauzu a za 5 nebo za 7 let bude pokračovat dál na západ. On se tím nějak netají, on se chce vrátit k rozdělení Evropy před rokem 97, to znamená před naším vstupem do NATO a tak dále. On si chce dobít svoje državy zpátky a jakákoliv ústupnost vůči němu znamená, že mu jenom dáme na vědomí, když budeš dostatečně brutální, dostatečně bezcitný a dostatečně velké množství lidí povraždíš, tak my nakonec zarazíme kufry a couvne. Pan inženýr, prosím. Reagujte. Právě jenom chci doplnit, že... Já s tím jako celkem souhlasím, no. Tak to jako je, no. Otázkou je mírové řešení, protože já jsem to Rusko jsem zažil v roce 68, kdy jsem byl s rodiči v paneláku a za domem nám začal jezdit podlažděné cestě tanky. Na balkóně jsem stál a lítali nade mnou vrtulníky, které přistávaly na nedalekých kasárnách. Takže toho už bych nechtěl se dožít ani synové, ani vnuci. Takže vlastně, pane inženýre, vy souhlasíte s panem ministrem, že Ukrajina tedy brání i naší evropskou bezpečnost. Souhlasím, že brání evropskou bezpečnost. Tak myslím, že tohle si zaslouží jeden klip, který všichni znáte. V škole tu ruštinu, jak se řekne rusky, hajzlové. Duraky. Demolitu Československé socialistické republiky. Včera dne 20. srpna 1968 kolem 23. hodiny překročila vojska Sovětského svazu, Polské lidové republiky, Německé demokratické republiky, Maďarské lidové republiky. Já myslím, že to není asi úplně moc vtipný, ale myslím, že to docela hodí do toho tematicky. Ach jo, nesnáším ten film. Nesnáším a miluju ten film. Nesmrtelná role, kde kámo Kudet by za to měl dostat nové 15 Oscarů za tu roli. Úplný šílenec. Já si říkám, proč sedíte na této straně, ale to není vaše to. Tak, ale to je dobře. Ale pojďme, pane ministře, vy říkáte, kdyby Amerika, tedy vy si myslíte, že Evropa, která už dneska není schopná dodat třeba munici, zbraně, nám už chybí některé zbraně, že my bychom dokázali tu Ukrajinu jak si podržet, protože já bych vám jenom s dovolením zacitovala pana prezidenta Pavla, on armádě rozumí. No to líp než já mám podrobnou knížku. A ten v pondělí v radiožurnálu uvedl. Kdo tady má včetu modrou knížku? Schválně, já jsem to o rok nestih. Je naprosto legitimní uvažovat o možnosti, že Trump ve volbách zvítězí a velice rychle uzavře s ruským prezidentem Putinem dohodu, která vůbec nemusí být výhodná pro Ukrajinu a Evropu. V tom případě budeme postaveni před hotovou věc, se kterou se budeme muset umět vypořádat. No, ale to říkám. Jako Evropa se s tím bude muset umět vypořádat. Víte, když ta válka začala, tak si nikdo z nás neuměl představit, že nebude hotová za 3 dny ani za týden, ale že za 2 roky ještě stále nebude dobojováno. Všichni jsme byli velmi opatrní v těch prognózách a nikdo by si netipnul, že Ukrajina bude zdorovat takhle dlouho. Stejně tak by si nikdo netipnul tenkrát na začátku, že Němci postupně úplně obrátí svoji retoriku a svůj pohled na tu věc, že Francouzi se zapojí. Ale pojďme k tomu, chci dostat. Co bude? To znamená, nemůžeme úplně na 100% teď odhadnout, jak Evropa zareaguje. Ocitnali se v téhle komplikované situaci, což se samozřejmě stát může. Všichni jsme si toho vědomi a nikdo se na to netěší, nikdo z toho nemá radost, ale já si teď neodvážím odhadnout, jestli někdo, kdo je zodpovědný za evropskou reakci, bude říkat, tak teďka, když už s námi Američani nejsou, tak my to vzdáme a necháme ty Ukrajince na pospas. Tak, pane ministře, vy jste teda kromě jiného ministr pro evropské záležitosti, říkáte, jak se Evropa rozhodne, Evropa jsme my. Vy jste součást toho rozhodování Evropy a vy říkáte, nebudeme se dohodovat, budeme zbrojit. Já jsem se od vás pořád nedověděl ten cíl. Já mám takový cíl. Co je na tom složitýho?
A jaký je ten cíl konečně a co bude den poté? A tak je, říkám, čeho chcete dosáhnout? Vy mě trošku připomínáte, snad mi to kamarád odpustí. Prostě měli už starého slepého Jezevčíka, když došel do rohu, museli ho obrátit, aby šel na... To už nevěděl, že to je pořád jedním směrem. Já úplně brečím z toho pojetí ty evropské politiky v těch debatách. Prostě, jak jsem říkal, jo, cílem je to, aby Ukrajina samozřejmě tu válku vyhrála a aby se Ukrajina zapojila co nejdříve do Evropské unie na základě toho, aby mohla teda prostě jako pomoct potom ekonomicky zbytku Evropy, že jo, logicky. Akorát samozřejmě jako někdo tak jednoduchý a bude to trvat dlouho. Jo, pane místopředsedo, to bylo ne, pořád je trošku... to pořád, je to umanuté. Ano. Začnu zase s tou vodkou a s mužíkama, pane poslanče, nedělejte to. Je to no právě, tak ne, si nezačínejte. Pojďme, je to, ale tak... Dobře, je to pořád hlavou do zdi a vy jste součástí toho rozhodování. Ano, tak takže jak, a vy říkáte, že nevíte, vítězství. Jak ta Evropa zareaguje. No, tak mi řekněte, jak zareagujete vy. No, já předpokládám, že naše vláda celkem jasně deklaruje, že my budeme Ukrajinu podporovat do posledního dechu. Já reprezentuju českou vládu. Já v Bruselu reprezentuju českou vládu a budu-li mít mandát od české vlády, abych podporoval další podsetrvání podpory Ukrajině, tak to samozřejmě značením budu dělat, protože žádnou lepší variantu nevidím. Tak prosím, prosím. Dobrý večer, děkuji za slovo. Tady Stárková Jarka. Souhlasím plně s panem místopředsedou, panem Vondráčkem, kterého si velmi vážím, protože je potřeba jednat mírově, protože jako žena si dovedu představit, že prostě ty manželky, matky, babičky a další příbuzné těch padlých vojáků, ať už je to na jakékoliv straně, ať už to jsou Ukrajinci nebo Rusové, mladí muži, takže ten zármutek a žal je na obou stranách stejný a já bych se vyslovila jako obyčejná žena z lidu, proto, aby se vedly diplomatická jednání ve prospěch míru, aby opravdu se už konečně uzavřely nějaké smlouvy, které budou mít platnost v tom smyslu, aby už žádná taková agrese nikde nevznikla, protože si vážím každého lidského života jako žena. Děti jsem sice neměla, ale měla jsem velice mladého přítele, který ve věku 43 let zemřel po útoku nějakých kriminálníků. Ano. A tak jako žena se k tomu stavím tak, že chci hájit veškeré mladé mužské životy a mužské životy jako ano. Takové. Tak, pan doktor Pojman, vy chcete zareagovat na paní Stárkovou? Já myslím, že ani... Já na to zvoleně zareaguju, že naprosto chápu tenhle emoční jakoby dopad, který tam je. Já věřím tomu, že ženy a matky po celou historii lidstva vždycky věděly, jak jim umírají synové a manžele. A je to děsivý. Ale bohužel problém je v tom, že pokud se někdo myslí, že nějaký mírový jednání zastaví agresi všude, to se nestane. Prostě je v lidský nátuře válčit a je to smutný, ale taková je realita. A čím dřív se s tou realitou popasujeme, tak tím dřív můžeme zmírnit ty dopady, které to má. Jedna z těch... Ne, jestli chcete zareagovat na paní Stárkovou, prosím, můžete se na ní otočit. Důležitá věc je, ano. Že já jsem se do té problematiky skutečně velmi ponořil. Rusko sleduji minimálně od roku 2009. Viděl jsem, že Rusko se na něco takového už delší dobu připravuje. Systematicky připravovali, řekněme, deviantní subkultury. Režim dnes lze charakterizovat jako fašistický. Na té druhé straně proti nám stojí lidé, kteří mají kriminální minulost, dopustili se zločinů, o jejichž rozsahu budeme pravděpodobně mluvit až na tribunálu, ale jde o znásilňování, jde o mučení, dokonce v rámci té Wagnerovy armády, ale i dnes i v rámci normální armády bojují lidé odsouzení za vraždy a dokonce i kanibalismus. Tito lidé byli dokonce ruským prezidentem omilostnění, někteří se dnes vrací domů. Jde o zcela konkrétní osoby, jejichž jména jsou známy. To znamená, pokud chceme... Já nechápu tu logiku proti zbrojení. To má mít EU jen silná slova a když dojde na tvrdou sílu, nemáme mít nic. Jen Finsko má okolo 1600 delostřeleckých batérií, to je o okolo 400 víc než USA. Samozřejmě, že musíme pro vlastní bezpečnost zbrojit. No jasně, je to ten stejný argument jako s těma zbraněma před týdnem, že jo?
Jakože nikdo nemá zbraně, takže nepotřebuje zbraně. Chápeš? Je to úplně stejný argument. Můžu, chlapi, na vás otázku s tím tribunálem vojenským? Můžete mi zkusit někdo jako lidsky vysvětlit, jak by to teda potom po té válce mohlo fungovat? No takhle, tam záleží, co k tomu řekne OSN. Protože máme tady několik tribunálů, které zasedají vlastně pravidelně. Jasně. Ať už se jedná o nejvyšší mezinárodní soud v Hágu. Aha. A nebo se jedná, teď si nespomenu přesný název, OSN má pod sebou taky nějaký vlastní soud. To jdeš do moc velkého mikra, takže prostě mezinárodní soud v Hágu by rozhodnul teda o tom, že třeba teďko plácnu, jo? Rusko je vinný zvláštních zločinů. A co potom? Pak jako se rozhodují sankce? To právě jsem se k tomu chtěl dostat. To jo, nemusí být mezinárodní soud. Aha. A může to být jako třeba v případě pod konci druhé světové války, tak byl Norimberský tribunál, což vlastně nebyl mezinárodní soud, ale byl to soud velmoci, které vyhrály. Jestli chápeš ten můj point. Chápu, no. Takže v tomhle případě ale spíš bych spoléhal na ten mezinárodní soud, i když Rusko, myslím, nepodepsalo smlouvu, kterou jakoby respektuje výroky a uznává tady ten soud. No, neuznává ho. Yeah. Tím pádem jediná možnost, jak vlastně můžou být potrestaní ti, kteří ten soud odsoudí, jakože se dopustí zločinu, je tehdy, kdy vstoupí na území státu, který vlastně ten soud uznává. V ten moment budou zatčení a předání soudu. Mimochodem, i právě Putin je odsouzený, je kdyby za válečné zločiny, pokud se nemýlím. Už. Máš to dobře. Jo, takže vlastně on nesmí vstoupit na území žádného státu, který to uznává, a bylo kvůli tomu hrozný halo, že myslím, chtěl jet do Jižní Afriky někam, tak tam právě rozhodovali, jestli ho vydají, nevydají, nebo co s tím bude. Já rozumím. Takže ve zkratce můžeme se shodnout, že v případě, že ta válka skončí, tak bude potom ta dohra jako veliký halo. Ok. Jednat, tak na té druhé straně proti nám bude stát člověk nebo lidé, kteří jsou zodpovědní za obrovské zločiny. To je jako kdybyste se chtěla dohadovat s někým, kdo znásilnil vaše děti, zabral vám část vašeho bytu a vy s ním hledáte nějaký kompromis. Proto to jednání s Ruskem skutečně není možné. Paní Starko, a chcete jenom stručně reagovat? Jenom chci stručně reagovat. Na to, co vám řekl pan Pojman. Já jsem si tohoto všeho vědoma. Zločiny jakéhokoliv charakteru neuznávám. Je mi líto veškerých těch obětí. Ano. Ale chci jenom zdůraznit, že v současné době jde o to, aby se poskytovala tedy humanitární pomoc, ano, ve všem rozsahu. To samozřejmě jako žena beru. Ano, ale pojďme tedy k tomu mírovému jednání. Chtěla bych, aby se prostě sešla nějaká ta, řekněme, reprezentace, ano, evropská společně s USA a ostatními státy, kteří jsou v tom jakoby interesováni, a Rusko samozřejmě, aby došlo ke konsenzu a k nějakým konsekvencím, ano, které... Tak a to si můžeme tady obrátit na pana profesora Horejšího, protože... No, já to chápu, že je dneska populární strašně jako papouškovat Babišovi volební agitky. Tohle není reální. Kdyby to bylo reální, už se to stalo před rokem. Dost možná i dřív. Ahoj, Medníku. Někdy to prostě jinak nejde, žádná spolu nezajistí trvalý mír a nenapraví to, jak se lidi chovají. Yes. Vy tedy plédujete za mír, to je samozřejmě krásné, mír, ale jak byste ho chtěl dosáhnout, prosím? Jak byste třeba donutil, aby Putin a Zelenský nebo jejich zástupci spolu jednali, když Lavrov jasně řekl, že nebude jednat prostě se současnou vládou Ukrajiny a prezident Zelenský má i dekret na to, že nebude jednat s Putinem. Tak no, jak byste to chtěl dojednat? Ne, já bych to rozhodně nedojednával. Ne, to já rozhodně myslím, ne, ale... pane profesore, vy mi rozumíte. Já vám, když ti dva spolu nemluví, jo, nebo ano, nebudou ani komunikovat, jak byste udělal ten mír? No, já si myslím, že když se veme v úvahu to, že... No jednoduše, já bych řekl Babišovi, aby zavolal Macronovi, ten zavolá Bidenovi, ten zavolá Putinovi a dáme si rande v Praze. V nějaké restauraci se potkáme, tam se domluvíme, dáme si vodku. Vodku chill. Pohoda. Jo? Taková ta česká cesta. Ano.
že spousta zemí, které nejsou angažované na jedné ani druhé straně, jako je Čína, Indie, Brazílie, Mexiko. No Čína, všechny, ne, pardon, Čína je už s Ruskem. Ne, to je... to, včera to je... včera čínský ministr obrany se vyjádřil o prohloubení vojenských vztahů ale to je jedno. S Ruskem. Celý svět, v zájmu celého světa je, aby tenhle ten konflikt co nejdřív přestal a kdyby se, aby se to dalo do pořádku. Porážka Ruska. Takže, takže... Zájmu světa je porážka Ruska. A jaký chcete, prosím vás... dobře. A jaký chcete dosáhnout... Politickým pokud... rozhodnutím dát Ukrajincům zbraně takové, kterým dosáhnout na Moskvu, aby se zbytečně dostihl do Bělgorodu, ale aby se stihlo na strategické cíle Kde vezmete, kde vezmete tyhle ty zbraně? Ze Spojených států. Ze Spojených států? A myslíte si, že Spojené státy se vystaví tomu, že Rusko na ně zaútočí a to novými zbraněmi? Státy, aby udělali politické rozhodnutí, dodali zbraně a povedli Ukrajincům ty zbraně použít legitimním způsobem. Protože na Kyjev se útočí každý den. No jenže právě Američani tohle to nechtějí udělat, protože necháme. Tak jim to vysvětlete. Já se o to snažím, byl jste ve Spojených státech minulý rok několikrát. Myslíte si, že oni se přejou to, aby prosím, reagujte, Kde se vezmou finance na ty zbraně? Pardon? Kde finance? Kde vezmeme finance na zbraně? Proti Rusku, myslíte? Tak. Jako, kde my ano, otázka na vás nebo na pana ministra, ano, kdo se toho ujme. Ano, vezmeme? Tak ty zbraně, které by dnes konflikt měly, ty jsou... Ne, tak ty peníze jsou z eurofondů, ale to je zase takový strašně jako... Je to strašně jako hloupá otázka tohle, jo. Jako, není to tak jednoduchý, jako že zaplatí tady někdo prostě, jo. To k dispozici jako ve Spojených státech samozřejmě, takže to by musely být dodány do Spojených států. Ale tomu nerozumím, ale nezlobte se. Tam to bázne na republikánech a kongresu, jak si. Já se snažím to vysvětlovat vám, snažil jsem se to vysvětlovat v Americe. Ale... Já víc udělat tomu nemohu. Nerozumím této otázce, této odpovědi vaši. Nerozumím. Já se pokusím odpovědět, ale ještě jsem chtěl předtím tady na paní publiku reagovat. Prosím, nepodezírejte mě a myslím, že nikoho z nás, že nám by nebylo líto těch životů. Samozřejmě, že nikdo si nepřeje, aby každý den umřelo na každé straně hranice dalších 1000 mladých mužů a dalších 500 žen bylo znásilněno a dalších 1000 dětí uneseno do Ruska. To nikdo nechce. Ale ta představa, že jsme v tuhle chvíli schopni se s tím brutálním agresorem na něčem dohodnout, pokud nebudeme mít v ruce opravdu těžkou baseballovou pálku, kterou ho vezmeme přes hlavu, pokud nebude chtět jednat. A my ji prostě máme, ale bojíme se ji použít. A to je, kde ji máme? No, je spousta zbraňového arzenálu, který jsme ještě nepoužili, který Západ dodává pozdě my, a málo. My Evropa my nebo demokratický USA? Svět. Tak já bych teda jenom jako rád, abyste měli nějaký info, tak tady třeba je přímo jako info z plenárního zasedání ve Štrasburgu, kde se rozhodlo o právě nějakým financování Ukrajiny v této výši. Jo? Samozřejmě jako nikdo z nás pořádně jako neví, jaký je detailní financování tohoto toho jako nástroje. Jestli se bavíme, že to je akorát na podporu obnovy, rekonstrukci, anebo to je na financování jako zbraňového průmyslu. Nicméně podobné plány a nástroje tak se řeší na evropské úrovni přímo. Svět, který je v ohrožení ruskou rozpínavostí. Pokud jde o ty zbraně, já mám rád pohádku Tři veteráni a jestli víte, tak tam Monte Alba mají tu slévárnu a tam, když jsou mírové časy, tak se lejou písmenka a tisknou se knihy a noviny. A pak přijdou těžké časy, válka a místo písmenek se lejou kule. A někdo tam sleduje prostě, jak se světový vývoj vyvíjí a podle toho, jak to jde, tak se lejou písmenka nebo kule. My jsme si dosud, náš celý západní demokratický svět si podle mě nechce přiznat, že je čas lít kule. Rusko má válečnou ekonomiku už minimálně 3 roky a jedou na plné pecky, neřeknu to slovo, jedou na plné pecky a zbrojí a zbrojí a zbrojí a jestli se Západ neprobere, tak pak budou mít pravdu všichni ti, kteří říkají, že to vlastně nemá cenu a budeme říkat, my jsme slabí. Takže pane ministře, jenom my bychom jako Evropa měli tedy taky přejít na válečnou ekonomiku. Já jsem o tom skálopevně přesvědčen, protože válku máme za humny a pokud to neuděláme, tak se budeme za pár let hrozně divit, protože Putinova ambice neskončí ani v Kyjevě. Ty krávo, tak to je teda hodně silný statement. To je hodně silný statement. To je W take, no já se kým nejsem teda moc jistý, protože zrovna v téhle době, kdy jsme ekonomicky úplně v prdeli, tak jakoby začít ještě silně zbrojit, to se obávám, že nedáme nikdy v životě. Jestli můžu, ti nahodím counter? Nahod mi counter, no. A když se podíváš minimálně třeba na 10-20 let zpátky, tak financování armády a doplňování zdrojů a výroby munice a tak dále, tak byly výrazně podfinancované. Výrazně.
protože stát neviděl potřebu financovat do armády a zbrojního průmyslu, protože vlastně žádná válka nebyla, nikde se nebojovalo, to znamená, k čemu nám ty zbraně nové budou. Mm-hmm. Jo, my ty peníze radši vezmeme a dáme je někam jinam. Tady si to můžu trošku rozvinout, tak vlastně jasně se říká dividend z míru. Bylo to vlastně kvůli tomu, že vlastně Amerika se stala, já vím, že jako, že se spekuluje, to vlastně bylo kvůli Americe jako nejsilnější velmoci, která kdyby zaštitovala mír, řekněme tomu tak. Mm-hmm. A ty státy prostě ty prachy využili, peníze využili konstruktivnějším způsobem než na zbraně a ten průmysl tady jako odumřel celkem drasticky. No já se bych teďka snažím jako pochopit, jako kde se bere ta jistota v tom, že kdyby ČR začala zbrojit, že bychom se ubránili Rusům. Třeba. Chápete, kam tím mířím? Jako mně přijde, že bychom měli být stejně jako v té situaci, že teda ty splníš ten základ, který máme splnit v rámci NATO, což by řekněte, kolik to je 1% HDP, 2% HDP, 2% HDP a potom samozřejmě jako zbytek, tak je ten obranný štít, že jo, který by nám měl s tím pomoct. Říkám to správně? Dá se říct, že ano. No. Ale vem si to, že my třeba 20 let nesplňujeme pomalu ani 1%. Jo, takhle, takže znamená... my jsme úplně podhodnocení. Ano. Aha, rozumím, tak to jsem nevěděl. To znamená, že kdybys to teďka chtěl dorovnat, tak musí dát třeba, dám příklad, 15% HDP. Jo. Aby si dorovnal jenom to, vlastně kdy zaostáváš, ale neřeší to, kde bys to musel ještě doplnit, aby si nějak jako lezl do těch plusových čísel. Jo, takže i když to splňuje, tak teď jsou Poláci, že jo, ty budou hodně přezbrojení. Jsou no, ještě nějaký státy. Poláci? No. Poláci, Finové, tím, že vlastně přistoupili až teď, a Francouzi jsou nad dvěma procentama, ty dávají myslím 4-5%, a pak je tam, myslím, Španělsko, Německo a Itálie. Jinak zbytek dodržuje plus minus ty 2%. Dobře, a teďko jsme teda v situaci, že jsme podhodnocený a jsme pořád na to. Kdyby teďko nás napadli Rusové, nebo kdokoliv jiný, tak na to se může vymluvit, že nás nebude bránit, protože nesplňujeme ty podmínky? Ne, nemůže. Ne. Takže to zbrojení tak je vlastně naše dobrovolnost. No jako respektive je to naše povinnost, ale pokud vím, tak tam není žádná páka nás donutit, aby jsme to dělali. Jo, takže vlastně ta smlouva na to je nastavená špatně tím pádem. Je to taková dobrovolně povinná smlouva. Ach, to je strašně zvláštní. Ach, protože Article 5 je hodně přímý. Jo, Article 5 je ten o obraně napadeného státu, že jo? Jo. Ano. Jo, to je ten, který použila Amerika při 9-11. Yes, pojďme dál. Se budou vyrábět tanky teda podle vás a všechno přejde na válečnou ekonomiku, zrušíme tady důchody, aby jsme na to měli peníze. Tak stručně, pan Kaván chce zareagovat, prosím stručně. Otázku na ty, co chtějí takové zbraně, abych mohl tady citovat, abychom mohli zasáhnout i Moskvu, případně si vzít zpátky Krem. Jak v tuhle chvilku, když byste dostali Rusko do tohohle kouta, což myslím, že s nikdy nestane, ale kdyby se to teoreticky stalo, jak zabráníte tomu, aby Kreml, jakožto jaderná velmoc, nepoužil své taktické jaderné zbraně? Ano, tak, prosím. Tomu zabránit nejde ani teď. Takže to bere... Já mám na to osobně názor, že ty zbraně jsou stejně nepoužitelné. Ale nikdo z nás nezná se realitu. Mrkni se na IT na tuhle zajímavou debatu. Někdejší stíhač, likvidace líně je další oslabení už tak zdecimované obrany schopnosti státu. Jo, teďko to asi úplně dodám, ale díky za info. Takhle, chlapi, máme jakoukoliv zprávu o tom, že by prostě Rusové měli použitelné jaderné zbraně? Máme zprávy o tom, že tam jsou i použitelné zbraně, no. Ale většina tady toho jaderného arzenálu na obou stranách, tak je vyrobena mezi lety 1950 no, a právě. 1980. Tady, jestli můžu trošku, tak ano, většina toho arzenálu, co se to platí hlavně pro Ameriku, ale slyšel jsem někde, teďka to nemám kdyby nějaký úplně nutně novinářský zdroj, ale jednou se to kdyby v debatě, co se týče jaderných zbraní, vyskytlo. Ruský zbraně mají daleko menší trvanlivost. Jak kdyby, ona, když ta bomba se sestaví, tak ona má určitou dobu, kdy můžeš zaručit, že vybouchne. Mm-hmm. Jo, proto se jak kdyby, neustále obnovují i v Americe. A je spekulace, že Rusové měli daleko menší tuhle dobu,
tím pádem ty bomby se furt obnovují a obnovovaly se od začátku a i teď. Tím pádem jako teoreticky by mohly být aspoň nějak jako větší procento funkční, ale zase na druhou stranu nikdo to už dlouho neskoušel. Já to vnímám jako úplně stejně, no, akorát, jako, jak říkáš, někdo z nás vlastně pořád neví, jako v jakém soustavu, mně prostě přijde, že aby třeba teďko jako Rusové vypálili jadernou hlavici někam na Washington, že to je nereální. Ještě jestli k tomuhle můžu, tak teďka už asi to bude půl roku zpátky, se objevily nějaký zvěsti o tom, že se, vlastně v Rusku, že se obnovuje komplex, kde se vlastně bylo podzemní testování jaderných zbraní, to stejný v Americe. Spekuluje se, že to jak kdyby dělají kvůli tomu, aby byli v případě nouze připravení otestovat, aby byli schopni rozhodnout, jestli to má smysl nebo ne. A všechny strany, které jaderné zbraně mají teďka tady ty komplexy, kdyby oni je nesprovozňují, jakože se chystá test, ale zprovozňují, aby ho mohli, kdyby chtěli dělat. Jasně. A je to taková jako děsivá věc. No. Je to taková, jak se tomu říkala, takový ten plán B. Yes. Jinak doplním, my jsme měli kontrolu nad počtem a aktivitou jaderných zbraní jak Ameriky, tak Ruska. A byl to vlastně plán o kontrole a nešíření jaderných zbraní. Jasně. Od kterého Rusko samovolně odstoupilo. A teď si nevybavím rok. To by klidně mohlo. Pojďme teďko byla debata o těch jaderných zbraních, tak pojďme jít dojet. Mohlo nastat, tak, aby vám by to nevadilo. Pane, to jsem neřekl, a mi nepodsouvejte. Já jsem řekl, že to máme jde zabrát. Pánové, myslíte si, že třetí světová válka je to řešení? Tohle to jste totiž teďko řekli. Přesně. To si myslím, že ano. Tohle to snad nemůžete chtít. Opravdu to nikdo nic takového neřekl. My nechceme jenom vítězství Ruska, protože vítězství Ruska je válka do nekonečna. Uvažovat, ale postavíte proti sobě lva a myslete si, že to je Ukrajina a dáte proti němu nosorožce, tak ten lev nikdy nevyhraje. A tyhle ty pravidla jsou prostě platný. Nejsou. Papírové překlady u všech konfliktů nehrají takovou roli, jak nám tady předestíráte. To by nikdy menší, nikdy neporazil většího. Rusko říkalo, že použije jadernou zbraň, pokud bude zasažen Krymský most. Rusko říkalo, že použijeme jadernou zbraň, pokud bude zasažen Krym. A to se nestalo. Nikdy to neřeklo, lžete. Medvěděv. Nikdy jsem to nečetl. Jadernou válku chtít si myslím, že je normálně už cestný. Tak, pane doktore, kdybyste na to reagoval. Já se teda myslím, že na základě toho, jak teď kavrujeme všechny ty možné konflikty po světě, že není odpověď jako ve třetí světové válce, ale že odpověď je v malých lokálních konfliktech. Samozřejmě ono je těžké jako říkat, co to je malý konflikt. Řekl bych, že třeba Rusko-Ukrajina je zatraceně veliký konflikt, protože samozřejmě v tom má jako svoje slovo Amerika a Unie. Ale kdo ví, jak dopadnou další jako vyeskalované lokality, že jo? To se pak ještě pobojíme, no. Vy byste se tedy toho neobával, té eskalace až do třetí světové války? S ohledem na to, jak se v Kremlu chovají, tak se můžeme obávat leda z čeho. Ale celou studenou válku, tady to riziko toho použití jaderných zbraní bylo a nikdy k tomu nedošlo, protože použití jaderných zbraní je více argument jako politický než vojenský, protože když je použijete, tak vám musí být jasné, že ten protiúder přijde okamžitě. A co, bude to by ta bylo, elita zvyklá a co, na ty by prostě jedno, pozlacené záclony prostě riskovat? Já jsem přesvědčen, ale promiňte, že ne. Ale promiňte, no tak asi Putinovi nezáleží na té elitě, která vypadává z okna. Ale jemu nezáleží na vlastních občanech, no, a o tom právě, se tady bavíme, no, o vlastních lidech. A to je bohužel kontinuita ruských dějin, ano, že tam není humanita. To máte, pane doktore, tady jde o to. Ale my musíme donutit k tomu, aby Rusko ustoupilo. Rusko bylo taky mnohokrát v minulosti poraženo. To je to vojenské hledisko. Jo? No, to není jako naivní, pojďme se bavit. Ustoupili, protože je příliš silné. Vážení, pojďme, prosím, pan Štefec. Necháme si všechno líbit, protože Rusko je silné. Ale nenecháme si líbit. Ano, tak pane Štefec, prosím. Srazíme kufry a mlčíme. Protože já bych měl k tomu jednu poznámku. První věc, souhlasím s dovozem zbraní na Ukrajinu, nejmodernějších, protože perfektně učíme ruskou armádu bojovat se Západem. První věc. Druhá věc, zbavujeme se za staré. Že, ano, jako přesně. To Rusové se učí bojovat s našimi zbraněmi. Současné. Ježiš, já se fakt omlouvám, ale to je tak strašně retardovaný názor. Tohle to se dělá šprdelné, ty vole. Ježiši Kriste. Jako fakt se omlouvám, že to říkám zrovna v takhle vážném tématu, ale tohle je tak idiotský názor. Je to jako nejde, jak to jinak říct, jo. Bože můj. Samozřejmě, že vždycky ve válečném konfliktu, tak oba dva jako pracují s něčím, že jo.
Jako bože můj. V té době jsou asi nejlepší armáda v Evropě rozhodně. Ukrajinci. Kdo? Rusové. Druhá věc. Druhá nejlepší na Ukrajině. Pusťte ještě jednou, já vám to pustím ještě jednou, no. Tohle, to jsem nemohl, já jsem to asi nemohl zastavit jako v lepší moment, no. Tohle se učí bojovat s našimi zbraněmi. V současné době jsou asi nejlepší armáda v Evropě rozhodně. Ukrajinci. Kdo? Rusové. Druhá věc. Druhá nejlepší na Ukrajině. Zbavujeme se všech zbraní. Není, to je obyčejná matematika. Rusové musí vyhrát. Vyhrajou v každém případě. Není šance, aby prohráli, je to obyčejná ekonomická matematika. Pokud tomu nerozumíte, nemáte tam co dělat na té pozici. Chtěl jsem se zeptat, slyšel jste někdy... Ne, ale tak počkejte, to je váš názor, pane Štěvce. Je to můj názor. Kristem Ráně, kde bere tu jistotu v tomhle? Jako to mě to docela zajímalo. Jako ekonomická matematika, no. Zeptám se pana doktora Pojmana. Ano. Jednoduchá věc, když říkáte, že budeme bojovat, že budeme jednat s Rusama, že nebudeme jednat s vrahy a že nebudeme jednat s někým, kdo znásilňuje ženy a děti. Pan Lavrov, prosím vás, znásilňuje někoho? Chcete označit ministra zahraničí Lavrova, který je šéf ruské diplomacie, za pedofila nebo za něco takového? A vy to víte? Je to otázka. Ale mezi náma, vy víte, co dělá někde? Po večerech nevím, ale no předpokládám, že je vrcholový diplomat, který to prokázal celosvětově. Pana doktora Řepy, ještě se zeptám na jednu zásadní promiňte, já už musím to, prosím. Reagujte stručně. Lavrov se dopustil zločinu válečné agrese, takže je to kriminální, stejně jako Putin, nebo generál Ruzinský, jehož válečné zločiny jsme pozorovali v Charkovské oblasti a služba bezpečnosti Ukrajiny již na ní zpracovává vyšetřovací spis. Na to jsem velmi hrdý, ale řada ruských vysokých představitelů je zapojena do zcela konkrétních válečných zločinů, jako je třeba deportace a násilné adopce dětí. Vážení, poslední dotaz. Já bych poprosila pana Pidlužina, protože vy máte babičku. Pidlužin, promiňte. Já to jakoby doplním toho pána, jako fakt do hajzlu, jo. To jsou takový... ona jako jedna věc je názor a potom druhá věc je takovýhle jako zpytování akorát dezinformací, jo. Jako, a ty můžeš předpokládat o někom cokoliv. Nicméně opět realita je taková, že stejně ten člověk je zapojený do ruský diplomacie, která je velice akční, jo. Prostě jako nějakým způsobem. Teda akční. Válečná samozřejmě, že jo. A pak se taky můžeme bavit o to, jestli to je diplomacie, nebo to je akorát prostě jistá forma agrese, že jo. A chci zjistit, jestli Rusko vážně jaderní fungují, pak vážně víc, co mluvíš, díky za odpověď. Já asi vůbec nechápu tvoji otázku, Lexi. Jestli to tady, jakoby je otázka, nebo to je nějaký vygenerovaný AI, teďko ten post. Tak, vážení, poslední ano, dotaz. Je to tak. Já bych poprosila pana Pidlužina, protože vy máte babičku. Pidlužin, promiňte. Vy máte babičku na Ukrajině a ta chce bojovat. Ale do mikrofonu. Já, jasně, děkuji. Poslední a... Jasně, děkuji. Prosím vás, já samozřejmě jako Ukrajinec jsem, nikdy se toho nevzdám, nikdy se toho nenechám. A samozřejmě jakýkoliv stát, který je napaden cizí nějakou velmocí, tak se bránit bude se bránit do konce. Samozřejmě je to normálně, je to přirozený. Když jedna osoba napadá druhou osobou, tak ta druhá osoba se brání. Já mám na to názor sice tak, protože žiju tady 17 let v Evropě, tak... Já mám názor prostě ten, že tahle válka prostě jak tak či tak, ale musí skončit za diplomatickým stolem. Rusko jakožto prostě velmoc poražena nikdy nebyla. Snažilo se o to Třetí říše, snažilo se o to Francouzské impérium. Rusko-japonská válka, první světová válka, naprostý kolaps. Ne. Já myslím poraženo totálně, že by třeba nad Kremlem vládla nějaká vlajka cizí. No tak ve své době vládla nad Kremlem polská vlajka na začátku 17. století. No a pak nad Varšavou. To se teda docela týpek teďko ukrojil těžký soustvo, jako. Protože teda narazil na člověka, který actually tuší. Ruska. No tak jasně, pak jako zase oni expandovali, ale to jsou dějiny, takhle to je. Ano. Ale v tom nehledejme přímo nějakou kontinuitu nebo nějaké pravidlo neměné. Takhle to nefunguje. Jasně, dobře. Tak poslední slovo, pane ministře. Co tedy, jak se ptal pan místopředseda, kdy... Já bych se z tohoto teďka jenom vzal naprosto seriózně to, že ten názor, že Rusové jsou neporazitelní, je strašně hloupej. Prostě je. Jako, ano,
Můžeme se bavit o tom, že pravděpodobně asi třeba dobít Ameriku není asi úplně možný, vzhledem k tomu, jako jak oni zbrojejí, jako má infrastrukturu a že jsou prostě ohromný jako prostor. A tam asi by narazila aktuálně asi i Čína a kdokoliv jiný, ale to je Amerika, to je prostě výjimečné postavení toho státu jako takového. U Rusů taková ta historická neporazitelnost je prostě hloupost. By tedy válka mohla skončit, co by mělo být i cílem? Prosím, stručně velmi. Cílem je, aby válka skončila na základě svobodného rozhodnutí Ukrajiny. Nikdo jiný by to neměl rozhodovat za Ukrajince. My s naším mnichovským syndromem, který si neseme už skoro 100 let, budeme dneska rozhodovat o tom, že nějaká jiná země se má vzdát svého území, protože to nějaká jiná vedlejší velká země chce. To přeci nesmíme dopustit. Na to nikdy nemůžou Češi přistoupit právě, protože tu zkušenost mají a měli bychom do posledního dechu stát na straně Ukrajiny. A na ten dotaz, já se jenom zeptám vás, co byste si tedy představoval? Stačí mít atomovou zbraň a všichni ostatní se postaví do pozoru a řeknou, tak soudruhu Putine, my už teda mlčíme, my se vás bojíme. To přeci nemůže být adekvátní reakce. My nikdy nemůžeme ukázat tu zbabělost. Nikdy nemůžeme přistoupit na to, že mít velkou sílu je dostatečný argument v mezinárodní politice. Takhle to není. A poslední věc. Ano, všichni voláme po diplomatických jednáních. Věřte mi, že ta diplomatická jednání probíhají dnes a denně stále na různých úrovních, říkám 200 zdokumentovaných mírových jednání. Bohužel v tuhle chvíli ani jedna, ani druhá strana není v situaci, kdy by měli pocit, že už žádnou jinou možnost nemají. A dokud budou mít tenhle pocit, tak prostě k jednacímu stolu nezasednou. A my ostatní to za ně rozhodnout nemůžeme a nesmíme. Ano. Tak, milí diváci, musíme končit. Příští týden se budeme věnovat tématu bydlení. Jsou podle vás příliš vysoké nájmy? Máte problém s hledáním bydlení? Nemáte kde bydlet? Budeme 2 hodiny brečet nad tím, že budou drahý bydlení. Ty krása. Pozor, minister Bartoš, ministerstvo pro místní rozvoj, chystá změnu zákona. Takže souhlasíte, aby se zrušily nájemní smlouvy na dobu určitou a po nějakém čase už byly na dobu neurčitou. Já tam chci taky. Dochází podle vás k diskriminaci některých sociálních skupin? Já tam jdu volat, moment. Měli by majitelé, kteří mají prázdné byty, je poskytovat obcím k pronájmu. Přijďte diskutovat přímo s ministrem Bartošem, vicepremiérem. Přihlaste se na telefonu 26113 7766 nebo na e-mailu mateslovo@ceskatelevize.cz. Milí diváci, vám děkuji, ano. Těším se na vás, myslím na vás a vy už víte, že ve čtvrtek máte slovo. Naschledanou. Hmm. No jasně, já se tam přihlásím a budu tam sedět na jedné straně, na té červené a na té zelené, na té modré, budu akorát sedět lidi s XZ tričkama, já to úplně vidím. A já tam budu jediný v košili se snažit mluvit trochu vážně, ne, děkuju. Tak, chlapi, máte nějaký poslední slovo k tomuhle vážnému tématu teďka? Už se to začalo trochu rozpadat, je to dlouhý. Jak podle vás skončí ten konflikt na Ukrajině? Je to názor, no, jako chápete? Takhle, ono je to těžko predikovatelné. Mm-hmm. Samozřejmě, vstupuje do toho strašně hodně věcí, ale nemyslím si, že to bude nějaký samozřejmě krátký konflikt. Já to vidím 3-4 roky plus. A záleží podle toho, jakou podporu ta Ukrajina mít bude. Pokud bude mít dost velkou podporu na to, aby se několik těch ofenzív úspěšně zdařilo, tak je tam možnost zachránit suverenitu Ukrajiny v těch daných hranicích, které mezinárodně má. Pokud tam ta podpora nebude, je možnost, že některé z těch území, které jsou teď obsazené, tak skončí pod ruskou správou. Já víceméně souhlasím s Ochim, a akorát bych chtěl říct ještě k té debatě, co byla. Hodně se tam vytahovalo ukrajinské ztráty, jak vlastně umírají tam mladí kluci, což je pravda, ale ty oficiální čísla nikdo nemá. Ale ty spekulace, které jsou na obou stranách, to jsou neskutečné čísla. A já jako jediný číslo, který máme jakž takž potvrzený, tak je Bachmut a vlastně Wagnerová armáda a to bylo nějakých 20 000 mrtvých v tom jednom městě, což je děsivý číslo. Chápu, no. A pak ještě, kdyby
pro, pokud někdo tady chce mír, abych chtěl neutralitu České republiky, chtěl bych poukázat, jediný stát, který je konstantně neutrální, tak je Švýcarsko. Mm-hmm. To je stát, který před druhou světovou válkou byl ozbrojený takovým způsobem, že i hory tam měly děla. A to doslova. Jako tam bylo, no stát napadnout bylo neskutečný. Takže oni pokud se... chcete být neutrální, mějte zbraně. Oni se to mohli dovolit, být neutrální. Jo. Takhle bych to ani si nikdo netrou. Jako oni by asi porazili, ale zkusit to by bolelo. Mm-hmm. No, já teda zkusím takovej, jako můj statement, že podle mě skončí ta válka tím, že někdo trefí Putina. A podle mě se potom začne najednou jako řešit diplomacie úplně jako na nějaký jiný úrovni, ale tohle je jako hrozně velká otázka. No. Jako, je pravda to, že bude se muset někdo jako fakt rozhodnout udělat nějaký krok, protože jinak bude skutečně ta válka trvat ještě strašně dlouho. A ono je dost možný, že třeba já to beru hrozně na lehkou váhu, ale je pravda, že to je pořád veliký jako strach z těch jaderných zbraní. A asi úplně lidi nechtějí jako testovat, jestli Putin je má použitelný, nebo nemá. A na druhé straně to stejný. Takže prostě kdo ví, jak to bude vypadat. No. Já teda třeba... nehodlám jako typovat, jak to bude dlouho trvat. No. Povídej. Já tě třeba ještě doplním. A nemusí se jednat o to, že ho třeba někdo trefí. On už je docela, má docela očito. Takže může se stát, že podle věkem, nějaké nemoci nebo takhle. Ale to nebylo to, co jsem chtěl říct. No, teď jsem přerušila nic. A už to dneska řeklo hodně. To je úplně v pohodě. Hele, děkuji vám, chlapi. Já bych to asi uzavřel a budu se těšit na projekt Ukrajina. Taky se budu těšit. Tak jo, mějte se, chlapi. A děkuji za možnost mluvit. Díky. Čau, chlapi, čus.